Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu Sportele, který řeší věci a lidi, kteří hýbou českým i zahraničním sportovním biznesem. Já jsem strašně rád, že jsme zpátky v našem studiu po posledním telemostu. Já jsem, moje jméno je Tomáš Ženča, proti mě sedí na vrátile z Toskánska Villa Franěk. Chyběl jsem ti. Bez svých intelektuálních blíno, samozřejmě. <laughs> Já myslím, že, že to má jinou šťávu. Takhle sedíme naproti a taky jsme nabití energii po přetočeném rozhovoru s Palem Krutým z Dukly Senice. Myslím, že se to hodně povedlo. Myslím, že ti, kdo říkáte, že máte radši tu naší část, tak teďko uh, vydržte až do Pala, protože je to osvěžující case tady pro kohokoliv, kdo si myslí, že uh, na malém městě nejdu dělat velké věci. Tak uh, bylo to hezký povídání a, a myslím si, že tu Palo nebyl naposled a neviděli jsme ho určitě naposled. Já myslím, že se tím můžou inspirovat nejenom organizace z měst o 19 000 obyvatel jako Senice, ale je mnohem větší. No, e, jsem rád taky, že máme dneska trošku jako sportovně pestřejší témata, že to není jenom o fotbale. My jsme s Palem si hodně bavili o hokeji. A ty jsi se dal taky jako bojový pózy. Děje se něco? Chceš mě něco říct? Já jsem si našel nějakou pohodlnou pozici, ve které chvilku se trvám. Takže já tady vždycky boju s tím, že, že ta židle uh, je vysoko a tak já musím být ohnutý, protože bych se pak nevešel prý do záběru. A když jsme tu židli dali zase nízko, tak jsem si připadal jako nízko jako vůči tobě. Takže já si vždycky tak hledám nějakou pozici, která uh, ale vůbec to nesouvisí s tím, co se vám baví. Ale možná je to ta energie, kterou teď mám ještě z toho rozhovoru. Nejenom fotbal, tenis, budeme se dneska bavit o e, fotbal, hokej, o tenisu, o e-sportu, dotkneme se i atletiky. Tak jo, e, na úvod samozřejmě poděkování našemu hlavnímu partnerovi, sásková společnost Tipsport a už jsme zmiňovali, že jsme zpátky v našem domovském studiu Insideru. E, já, reakce Vildo? něco v poslední době e, zajímavého, co stojí za... Měl jsem hromadu zpráv po posledním díle z Toskánského telemostu e, k situaci v českých sportovních médiích. E, je to podle mě natolik výbušný téma a tak e, zajímavý, že doufám, já teď neznám ten program konference, jak ho máš naplánovaný, že tam zase bude nějaký panel. Já no, e, jsem to říkal minule, budeme tam mít panel, už obsazení je známo, myslím, že a příští týden už to bude venku a budeme řešit budoucnost. Se těším, protože mi přijde, že kolem toho existuje hodně napětí. A teď, než jsme tady zapli mikrofony, tak jsme si akorát přečetli, že Ondra Kuchař odchází z deníku sport a odchází na pozici tiskového mluvčího ocelářů z střince. Čili oslabuje nejenom fotbalová, ale i hokejová sekce. Takže těžký, těžká situace v médiích, ale těšíme se na nový tváře v médiích. A jinak děkujeme všem, co jste s náma na Hero Hero, pomaličku, slow and steady, klasicky, po každém díle, 5, šest nových přírostků, moc si toho vážíme, díky za to. Teď, pokud to stihnete, ještě teďko, což doufám, že stihnete, tak do čtvrtečního večera máte šanci se tam přihlásit na naprosto jedinou věc. Hokejová Sparta nám nabídla dvě místenky na svém média dní. Já tam byl loni se podívat, jak to kluci z go for gold a společně s klukama ze Sparty ze Sparty produkují Je to hezký, je to velký. Asi si myslím, nebudu lhát, ale je to asi největší hokejová produkce, která se před dělá v Čechách. Je to hezký to vidět, je to hezký vidět přístup těch lidí. Dělá to podle mě zbytek Go for Gold, to tady zůstalo a nebo na Filipíny na mistrovství v basketu. Takže je tam, jsou tam Gčka, je tam interní tým Sparty. A běžte, pokud vás to zajímá, chcete to vidět, máte nějaký vztah k obsahu sportovnímu, anebo se jenom chcete podívat, jak vypadají hokejisti, když natáčej, tak šup na naše Hero Hero je tam ještě do čtvrtka večer možnost se přihlásit. V čtvrtek večer vám napíšem, koho jsme vybrali. A my ne, umělá inteligence. Umělá inteligence, koho vybrala. <laughs> a, a, myslím, že si užijete pátek hezkou, hezkou zábavu. To rád, že doručujeme tyhle zážitky našim posluchačům, čtenářům a asi skočíme na. Počkej, pokud jste doteď ještě si nepřeplatili, už mám předdomluvené lístky na pohár utkání utkání s Slavě. Pokud se všichni dostanou, což věříme, pevně se dostanou, tak jenom věřte, že lístku tam bude habaděj, začne nám hokej, to bude lístku. No Ježíš Maria. Ještě pořád máme spoustu merček, o kterých se dá soutěžit. A ten, máš, ten si to máš stopil doma, ještě ho nedal soutěžit. <laughs> to vážně mě zní nedovolený. <je> <laughs> tak jsme se pobavili a pojďme a... na tvý týdne. tvý týdne je z tenisu a je to velice čerstvá věc ze včera. Včera si myslím, že to šlo ven. ATP uh, ústy svého šéfa Andrej Gaudencio, bývalého tenisty. Oznámili, že, že spouští velice zajímavou iniciativu, která má trošku přinést finanční stability pro hráče na okruhu. Je to, je to projekt, který je v nějaké fázi pilotu. Chtějí tomu dát dva, 3 roky, uvidí, jak to bude fungovat a pak to rozšiřovat. Ale e, e, šli do toho v té části proof of concept s tím, že vlastně garantují e, minimální odměny tenistům na okruhu. Mělo by, e, má to takové tři nohy. Ta první se týká hráčů do 250. místa. Jo, mají to takhle ostupňovaný a, a říkají prostě jako mezi, mezi tímhle a tímhle místem, e, pokud ten hráč jako za ten rok jako vyhraje. Míní než tahle částka, tak my, my mu to nějakým způsobem vykompenzujeme. Ta druhý pilíř se týká hráčů, kteří jsou zranění a nestihnou odehrát jako dostatečný počet turnajů. Zase je to o nějakých garancích toho, těch minimálních jako vydělků. A ta třetí je pro hráče, kteří se dostanou nově a oni to mají, myslím, do 125. místa na rankingu, hmm. a aby aby, to je to klíčové období, kdy prostě se dostáváš jako z těch kvalifikací do těch hlavních soutěží a aspoň na, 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 těch jako, na, těch, jako, větších turnajích. A je to období, které je náročný, musíš hodně cestovat, stojí to hodně peněz, samozřejmě trenéři, letenky a vše, všechno tak. Tak v rámci, v rámci toho třetího pilíře oni jsou schopni vlastně dát jakoby zálohu těm hráčům. Jo, že aby, aby, mohli investovat pomoc, je to vlastně taková jako investice, kterou oni si pak jako strhnou z těch tvých price money. A uh, ATP říká, že, že, to není jako nárokový, že to není jako úplně pro všechny, že vyberou v rámci všech tří programů 30-40 hráčů. No, že takže to budou nějakým způsobem ještě posuzovat nějaký jako individuální uh, situace těch hráčů, ale přijde mi to jako úplně skvělá, Skvělá, uh, skvělá vlaštovka v tomhle světě. Víme, že jako v ATP nebo mezi hráči ATP tyhle diskuze jako uh, jako jdou dlouho, samozřejmě ti nejlepší tenisti uh, jako třeba v USA jako si vydělávají jako samozřejmě slušní peníze, ale pak jako jako jakmile jsi už mimo stovku a přesně seš jako na tom tenkým ledě těch kvalifikací a challengerů a, a tam už jako úplně ten jako business model nedává tolik smysl. Uh, takže je to nějaký krok tím směrem, uvidíme, jak se bude vyvíjet, jak, jak ATP usoudí, že jim to funguje. A ty, ty jsi měl docela zajímavý point, že ti, tam, že ti tam chybí ještě něco, tak. Já mám dva, dva pointy. Jedno je zajímavé podívat se na to v absolutních číslech, což oni píšou, že odhadují, že se, že se to hmm. dotkne 30 až 45 hráčů z 250, což není málo, to je pětina. Hmm pětina na tvojich hráčů do 250, 250 místa. Uh -huh. Něco takového využije, takže vlastně jako zajímavá, zajímavá uh, skupina, kdo tohle se všechno bude využívat. A poslední, a to já jsem uh, vždycky tak s obdivem jsem koukal na holandskou fotbalovou ligu, a to je uh, vždycky pomoc s přechodem toho člověka do uh, po, pokariérního po, po kariérního života. A ne, mají to některé ligy, to mají i holandská fotbalová, vím, že tehdy, když tam byl vaše černý, tehdy a lokujou mu nějakou část příjmu, držej mu je, nabízej mu, že mu je budou investovat. To mi tady trochu chybí, že by ti mohli říct jako ještě, a je tu čtvrtý plíst, který říká, uh, pojď se s náma zajistit. Protože to je zase jako možnost pro další velký partnery typu bankovní domy, investiční skupiny, vlastně kde ty můžeš ty hráče a ty prachy, co jim dáváš, tak jako zajistit, že ty to nevyteče úplně do kanálu a, a nakoupí za to Lamborghini, tak, um, tak, ale i tak vlastně, vlastně strašně sympatický, hezký krok a, a těším se, jaký budou zpětní vazby na to. Dnesma, to byl tweet jedna, takhle rychle, že se vrátíme Jdem. časem k tomu a půjdeme na máme téma. pět takových, no šest subtémat, ale velmi rychle, tak snad, snad uh, uh, vás to bude bavit. Já jsem celý včerejšek asi 18 hodin cestoval v, aut, v, autě z Toskánska až sem, takže jsem si říkal, že když jsem viděl tvoj, tvůj rozpis témat, že, že jenom, opí, jenom okomentuju to, co máš, ale pak jsem z toho tři témata vytáhl. Uh, první, hrozně rád, není to možná poznat, ale rád chválím, když je co, a slyšel jsem za uplynulých 18 hodin všech 62 dílů nebo kolik podcastu Life Sport Daily. A uh, myslím, že je na místě všem třem aktérům uh, poděkovat, že to dělají. Oni tam si bude ještě někdo zatím. Včetně Alanovi Zárubovi, který je vlastně lidí projektu. Vlastně velmi hezký obsah. Uh, Dramaturgicky velmi hezký, jo? To, že to není uh, pozveme si Davida Pastranějáka, 20 minut se s ním bavíme i na utkat a na zdarma pryč, ale vlastně hezký dramat. Je to taková Vinohradská 12 prostě, uh, sportu, uh -huh. velmi hezký. Uh, takže jenom díky za to, že ten formát děláte. Uh, mám jednu výtku a ta je uh, rada zdarma, uh, aby byli ještě lepší, protože jsem rád, když mám pořádný vizovatele. A to je Pozve si Davida Pastrňáka a na náhledovku k tomu dílu dáš kubu Buriana. Kubu mám rád, dělá skvělé věci, ale tam má být David Pastrňák. Tam prostě má. David Pastrňák byl podle mě po jako celém roce v nějakým českém médiu na hezkém rozhovoru. Ten rozhovor je super. je tam vlastně velmi otevřený řeší od rodiny přes vztah s Davidem Krejčím a oni si ho samozřejmě vyzobli, když přišel na Tikitaku, tak, tak se ho tam vyzobli k tomu, aby jim řekl 30 minut něco o, o své kariéře. A tak jenom kluci, kurník miliarda zisku, nebo kolik máte, tak jednoho grafika. My máme, tak půjč... napište nám, napište nám, my máme dobrého grafika. <laughs> Můžeme vám ho počítat na náhledovky. Podle mě by tam um, takový mladý díl by si zasloužil, aby celá republika věděla, že máte Davida prostě nějaká ve studiu. Ale jinak díky, že to děláte, díky, že, že takový obsah produkujete, rád to poslouchám. A držím moc palce. byl tam mítko, um, Jan Říčka. Je to, mm -hmm, říkám to správně. dlouho v sociálních Vlastně velmi obohacující povídání, i ty si to byl tam Dominik Kodras, uh, zajímavý kondiční kouč, teďko, uh, spousty fotbalistů a hokejistů. Mm -hmm. uh, taky zajímavé povídání. Byl tam David Pastrňák, vlastně fakt hezký hosty. Fabricio Romano, byl tam Chris Froome, jako z velmi hezký, krem de la krem. Radko Gudas měl dobrý rozhovor. Radko Gudas. Uh, a když jsme možná, když jsme u toho, jo, tak teď mě napadlo, jestli bych z někoho jako sportovní média měl trochu osypky, tak je to light sport. Teda. Protože, mm -hmm. <laughs> protože oni ten svůj podcast, ten svůj potenciál, co mají, tak pro mě využívají jako na 10%. No naprosto, jo. naprosto. Oni držej v kapse 110 milionů uživatelů na vzdálenost jednoho kliku. Vůbec neřešejí, nemusí řešit v úvozovkách, jak to, co řeší dneska všechny mediální domy, že jim padají všechny příchozí, všechny čísla ze sítí, že nikdo na to nechodí, nikdo to nekliká oni nemusí. Oni vlastně v momentě, kdy najdou ten klíč, ten svatý grál, jako jak dostat toho člověka z té apky na ty zprávy, snaží se nějak, jako jsou v procesu. Ale oni mají potenciál stát se prostě jako sportovním, sportovním, světem toho fanouška. Takže tam jenom koukám, koukám, jsem rád, že to děláte, děláte to hezky. Dějte to dál a dějte to líp. Jo, já musím říct, já si vždycky vytáhnu příklad svého syna, protože mě fascinuje pozorovat, jak on ten sport sleduje a pro něho Prostě už spravodajství rovná se lajsport, jenom výsledky i zpravodajství. takže on už prostě jde primárně na správě na, na LESPortu Ví, že tam má... Už, tu, i, už i tu záložku ťuká, jo? No, má to tam bolo. aktualizovaný prostě články s přestupama a jako v, pro, pro něho prostě nemá důvod chodit jinam, hmm. tam má všechno. No je to vlastně hezký sledovat a, a hezký sledovat tu cestu, kam, kterou, kterou ušli. Takže tolik k lajsportu. Uh, Druhý, bodík nám rychlej a <laughs> vlastně mi to uh, my si o tom furt povídáme, o saudech a o jejich apetitu e, nakupovat hráče. Ale teďko v posledním díle e, newsletteru Huddle Up on Joa Pompliana, on tam přiložil i takovou krásnou tabulku z e, ESPN, kde porovnává platy těch hráčů před a po příchodu Soudské hraby. A to je jako e, povídáme si o tom, víme to, je to prostě továrna na peníze, e, jsou to kluby vlastněný státem, je to prostě šílený ale tam, když se díváte na ty hráče, tak to každý z nich je prostě někde mezi 4 až 10 krát znásobení jejich předchozího ročním příjmu. A to je prostě. Karim Benzema bral 20 milionů dolarů, bere 218. Kristiano 35, bere 213. Golokanté 19, bere 110. Malcolm 7, bere 66. Sadio Mane 24, bere 43. No chudák, ten, ten se moc nepolepšil. Riyad Mahrez 8, bere 39. To je prostě, Oni se rozhodli a teď zatím on tam ještě Joe, samozřejmě, jako popisuje, proč to dělá, že hlavním cílem je prostě odvázat se od, od závislosti na tom, že všechny svoje peníze vydělávají na ropě. To už být, jsme rozabírali. Prostě máme za to, ví, víme to. Já osobně jsem velký fanoušek projektu The Line, až to bude, přijedu, neutratím peníze z Saudské Aráby, podívám se na 170 km dlouhé město, ale je to teda fascinující. Je to fakt fascinující. Oni podepsali teď 30 hráčů nějakých top slopev, evropských míří na 50 a teda. Jako v momentě, kdy fakt vidíš, kdy pak vidíš v absolutních číslech ty, ty, prachy, co se tam sypou, tak to je... To je ostrý. To je ostrý. Tak jenom vlastně pro představu jsem to tady chtěl zařadit, ať, ať, si uvědomíme, co se aktuálně děje na tom světovém fotbalovém trhu, že, to už opravdu nejsou malé peníze, které má oni, oni šermu. A to tady pro mě ani není Neymar v té tabulce. Takže, takže Brutus. A třetí, a to je čerstvá novinka, absolutně čerstvá, teďko ještě teplá, LFA konečně po všech průtazích na UOS vypsala tender na první a druhou fotbalovou ligu, televizní práva, bettingová práva, velmi hezky to odkomunikovala, pochvala, sdíleli jak LFA, <coughs> tak všichni příslušní lidé typu Dan Hajný, Pavel Jahoda, Jaroslav Tvrdí, Hanuš. Štěpán Hanuš. Hanuš, všichni sdíleli, pěkně odkomunikovaný, děkujeme děkujem za to, bude tam kalibrovaná varčára, 25. září to končí, 10 dní na to druhý kolo, tak chvilku víme, kdo to bude mít a za kolik. Takže se moc těšíme. Krásně přednost. Mě tam, mě, mě tam zaujala jenom jedna věc, oni tam počítají se dvěma scénářema, jo, no. že rozdělí ta, ta hlavní televizní mm. práva, protože to mají rozdělené jako práva Fortuna Ligy, Fanola mm. a, a pak mají ta bettingová. Že vlastně buď jako jeden vyslatel bude mít osm přenosů, a nebo to rozdělí mm. mezi dva, čtyři, mm -hmm. tam svádí k tomu, jestli si to rozdělí Nova Sport s o TV. No. Jestli ten scénář je ještě a... tady, na, na tohle. No a zároveň se řešila a nevím, jak to řešilo, a musím se poptat svých zdrojů, a to je, že oni často byli, často byli nesví z toho, že si to může koupit někdo aby ten betekový práva a, a, vlastně za pár korun to vysílá všechno. Mm -hmm. A nevím, četl jsem to, proč jsem to velmi rychle, než jsem sem přiběh. A jestli to tam nějak ošetřit nebo ne. Takže to se ještě podívám. to mě bude zajímat, protože to je samozřejmě velká věc pro ty vysílatele v momentě, kdy vydáte 450 milionů nebo 600 milionů. <laughs> nebo cokoliv mezi 300 a 600 milionů za. za jenom za práva. Jenom za televizní práva a vedle toho si někdo koupí bettingový a bude to za 30 korun vysílat na na streamu, tak jako cháp... Ale musí musí zaplatit ještě tu produkci, že jo. No jasně, no ale tak zcela logicky prostě vás bude zajímat, jako kdo to bude mít a jak to bude mít, aby, aby to dávalo smysl. No. To jsou to všechno. Moje tři velké mm, novinky. To se bylo hodně rychle, to nevím, budu schopen <laughs> konkurovat svoje témata. Téma číslo jedna, e, dohrávka e, asi tématu, jako, se kterým už budu spojovaný navždy, a to ženský fotbal. Ale měli jsme finále, ale viděl jsi? E, viděl jsem kousek, já mm. jsem byl na, na pláži a viděl jsem pak fotky z kasárny Karlín, kasárna Karlín, a bylo to hezký, viděl jsem rozhodující kohol, a, tak nějak jsem jako sledoval jsem to po já, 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 jsem, já jsem měl počtený celý ten zápas, a bohužel jsem to, nebo tak, pracoval jsem mu to, takže jsem... Čím se si byla tý fotbalka pak? Chtěl. Já jsem tam chtěl jít, ale prostě vlastně potřeboval jsem dotáhnout něco a, a přijde, moc jako prostoru nebylo, kromě v neděli. Takže jsem nešel, ale sledoval jsem. A já musím říct, jako já se to někde psal, že vlastně to playoff jako mě hodně bavilo. Minimálně jsem obě dvě semifinále, finále, ještě tam byly ve finále nějaký zápasy pak jsem fakt, jako, bavilo mě to. Pořád se něco dělalo, Jo, jako pěkný, pěkní góly, pěkné akce, ale to nahoru, dolů, prostě je vidět, že, že, že ty holky na téhle úrovni jako tu fyzu mají a že to, že to uběhají, což jako ne vždy, jako, nebo takhle spíš jako v Česku nevidíme, že u, u ty ligy to, že, že si říkáš, není to říče pro ně velký, tak tady jsem ten problém nebo ten pocit jako neměl. Bylo to dobrý a já mám jenom tady pár čísel, protože jsem chtěl vědět, jak, jak to rezonovalo v, v těch státech, které byly ve finále, to znamená Anglie a Španělsko, začnu Anglii. E, ang Anglii, která, e, která má e, tam byla sledována z toho finále e, v REACHI přes 14 milionů, průměru to bylo nějak 8,6, ale důležitý byl share. Hrálo se to samozřejmě někdy kolem poledne, protože to Austrálie, 74%, což je podobný share, jaký byl, když Anglie hrála v loni finále Eura. Jako potom jako proměna byla, byla tam dramaticky vyšší, protože se to hrálo úplně jako v jinou hodinu samozřejmě, v prime timeu a tak dále, ale zajímavý share prostě na, mm. uh, bylo to na, na BBC. Uh, já jsem dával někde na Twitter i oni udělali rychleji, s Ipsosem rychleji, rychlej, výzkum, který se ptal britské populace na, na, to, jak jako sledovali nebo sledují to mistrovství, protože to bylo během. A to bylo zajímavé, že, že 55 byl to reprezorek, to znamená 55 populace řeklo, že, že, to velice pozorně sledovali ten šampionát. A, a, z toho, že, nebo z toho, a, a že fotbalových fanoušků, kteří se identifikovali jako fotbalových fanoušci, 80% řeklo, že, že, že to sledoval, což, co, což mi přijde na tom nejzajímavější, mm, jo, že ten mm. split bych čekal jako v níž. Mm. Jo. Jo, strašně zajímavý. E, a pojďme do Španělska, e, které taky, stejně jako Anglie, byly poprvé ve finále ženského mistrovství světa. A tam share toho finálu zápasu byl taky obrovský, 66% skoro. Jo, sledoval to nějaký 5,6 milionů e, Španělů zase posunutý čas, jako nikoli v prime time. A, a potom jako byly samozřejmě nějaké momenty, kdy to ještě vletělo nahoru až na jako nějakých 71 šerů jako v jako důležitých momentech. Co bylo zajímavé, ať to trošku jako s jako tohle biznisový nebo mediální povídání. Neviděl jsi ten ceremoniál? Ne, neviděl jsem. Neviděl jsem. Tak já tam mám dva postřehy. <laughs> Uh, jestli si pamatuješ, jak uh, Loni v Kataru, ne Loni v Kataru, ne, letos uh, Champions League, uh, jak předával Čeferin. Je, jak má ten grif. A má ten grif, no look prostě, uh, jenom si dá, dá ruku dozadu a tak, tak uh, musím uh, říct, že Infantino to nemá. <laughs> že, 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 že se koukal jako za sebe, uh, takže body pro UEFu, ale co bylo zajímavé. že to nepředává udělal, že vlastně si to ukradnul pro sebe, ten celý ceremoniál, tam, jak, jak tam dali tu, tu, tu stage na, na, hřišti. Předseda španělského fotbalového svazu, Luis Rubiales, což je, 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 jako relativně jako mladě, nebo mladě vypadající chlapík, nebo funářský bývalý fotbalista, hrál ligu, který tam prostě začal, když jak, ta, jak, jak, tam, jak, tam, byla ta řada, jak tam defilovali ty hráčky a za, za, začalo tam u toho Infantina, tak postupně tam si třásli rukou a tak, takhle postupovali. On tam samozřejmě byl na, na, konci. A vždycky ta hráčka přišla před ní, tak on vlastně je chytil takhle, takhle je zvednul a za, za začal tam jako líbá jako na tváře. Pak jako... Tak máš taky fotky, ne? Uh, no, uh, to, jo, Tavala. tady přesně. Můžeme pustit možná i to video. A, to vyvrcholilo to tím, já jsem říkal, to je zajímavé, to jsem ještě neviděl. Pak jsem pochopil, že to je předseda svazu, nebo tak nějak jsem si říkal, vyvrcholil to, když jako vzal tu jednu hráčku, vzal, jako zvednul ji, položil a, a pak ji jako takhle chytil hlavu a dali normálně polibek narty. A, jako, a pak se ještě dostalo ven, že on je vlastně v když se rozhodl ten zápas, tak on tam dělal obcení gesta ještě v loži, kde byli členové španělské královské rodiny. To je, to je možná další fotka, kdy naznačoval, že Španělsko má větší asi koule než, než soupeři. A takže samozřejmě tohle bylo jedna z velkých zpráv. Uh, uh, nejenom ve španělské médii, ono to, protože, když už sleduješ ten přenos a něco takového se tam odehraje, tak jak si říkáš, že na je něco divně. že mm -hmm. je předseda svazu. E, a jako velice záhy se objevily hlasy jako po jeho rezignaci, hlasy velice silné, třeba Iker Casillas, jako, jako tweetoval, jako, že je překvapený, že, že, ještě zůstal ve funkci, jo, že spousta žen jako se zbouřilo, mm -hmm. Některý hráčky měli tendenci to jako, jako to trošku jako katalizovat, že. ale bylo to prostě divný, takový divný dohrání toho šampionátu. Jsem zdravý, jestli to ještě nějakým způsobem jako se bude posouvat. A poslední, vlastně mám dvě věci ještě k tomu šampionátu, ať to tady dohrajem kompletně. FIFA zveřejnila celkový tržby šampionátu, které byly 570 milionů dolarů amerických což je asi 13 méně, než bylo MS v Kataru. Mm. Jo. Není zas tak jako tolikrát méně a je to výrazně více, než, než, než to bylo v předchozích letech. Ale co je zajímavé, že to je zase 14 více, než, než moc v hokeji loňský. Mm. To je To znamená ženský fotbalový mundiál 14 krát na revenues jako větší než mistrovství světa. hokej. Okay. Těžký hokej. Okay. Dává trošku jako <laughs> nějaký... nějaký hokej okay, není světka sparty, nebo co? No, tak... Uh, je, je... Máš hokej, je sport číslo jedna ve světě. Mm. <laughs> a a poslední, poslední věc k tomu... Uh, Tomáš Houska reagoval na Twitteru na, na můj zásek, <laughs> k ženským fotbalem, jak to nazval. Tím, tím se usvědčil, že mě moc nejako, nesleduje, protože já tenhle zase už mám asi tak dva roky. <laughs> Nic méně, jako, no, píše tam jako nějaký postřeh k tomu jako rozvoj ženského fotbalu v Česku a vlastně jako se vším tam jako souhlasím. A chci říct jednu věc. Jo. My jsme tady taky v tom, když jsem měl ten největší zásah a bavil se o tom ženském fotbale, tak jsme ozebírali prostě, kdo to má jako nastartovat, jaká je role těch jednotlivých hráčů, protože ten růst tady prostě leží na stole a jenom o tom, jestli chcem být toho součástí nebo ne. A vlastně já jsem taky říkal, že jako hodně nasazuju na ta média, ale já bych čekal, že ty argumenty jsou, aby do toho šly, ale že samozřejmě ten hlavní růz je na fačru. No a tak já, si, já, jsem se kouknul na kanály fačru, kanály ženského fotbalový, ženský fotbal, prostě, což je super, fačer přes agenturu skoro se vybudoval jako zajímavý kanály, že to Instagram a Facebook, kde čistě je prostě jenom ženský fotbal. Myslím, že tam jako jsou jako, jako přes 20 tisíc nebo nějaký takový jako počet jako lidí. Má, má to docela jako, je nějakou, jako, nějaký engagement, tak jako různě to není mrtvý. A když jsem se díval, já jsem neviděl jeden jediný příspěvek týkající se mistrovství světa ve fotbale žen. Ani jeden. A to si říkáš, jako můžeme si tady jako stokrát jako říkat, jak, jak je to těžký, prostě nemáš ty peníze, uh, jako prostě teď prodáváš jako nějaký, nějaký pozemky, jako, jako plácají se v tom, rozhodčí, prostě jako moc nefungují, prostě každý týden na různých úrovních, jedna obrovská kauza za druhou, těžký, ale prostě jako, jako co chceš jako říct na to, že oni mají tuhle velkou událost, 14 větší než hokej a samozřejmě lámalo to všechny rekordy v historii, na globální úrovni, na lokální úrovni, kromě možná Ameriky, která jako brzo vypadla, tak jako tam byli zvyklí jako uh, možná na větší zájem. Ale jinak jako na všech trzích prostě všechno. A, my, a Fatscher není schopen prostě velice jednoduchým způsobem. tam prostě jako hráli hráčky, uh, jenom prostě jenom kdyby to držel, držel v patrnosti, kdyby, kdyby a kdyby chtěl, aby byli aktivnější, tak si na najdou ty příběhy. Já nevím, jestli tam nehráli někde nějaký hráčky, který třeba hráli ně někdy za Spartu, za Slávy, nebo byli spoluhráčky na nějaký našich hráček v těch velkých klubech. Prostě když se na to sadneš, tak zapoludně jako vymyslíš jako mm. X, jako mm. oslých můstků, jak proč by. No, jako já nevím, jako potom, jako, o čem se bavíme, když uh, úplně tyhle základní věci. Uh, mistrovství je prostě jednou za čtyři roky. No, jako, kde je příště? No. Uh, kde je příště? To je dobrá otázka. To mm. no, nevím. Tam se fun, vygoogli to. Vygoogli Kdo to. to. Uh, no, takže to byly, to byly asi poslední vstup jako ženskému, ženskému ve fotbale, kdyby náhodou ještě někde uh, na nás vypadla. A já si možná myslím, že to ještě není rozhodnutý, že oni, to, oni, oni, ten cyklus že oni se tam rozhodují jako docela last minute. To announced in May 2024. No, takže, takže, takže mě... Česka má šanci. <laughs> je, to, je to tak? Dobře, se <laughs> pobavili. Dobrý, ale tak to je, to je k tomu. Je, už Orbit, ne... uh, Belgie, Brazílie, Jižní yeah. Afrika, US yeah. a Mexiko. Yeah, yeah. Takže by US, tyvaj, kdyby US a Mexiko tak to vzalo. Tak, a Mexiko mají chlapy, hmm. Tam asi. No tak kdyby ti vzali hned potom. A Belgie ženy. je solo. Jo? Belgie ne. Ne, ne, Belgie, Nizozemsko uh, Německo. No? No? Ale to bylo tak, hezký. Ale přesně, vezme si Belgie, Německo, Německo, Belgie, jsou přesně ty další dvě země, které nám utečou, mm -hmm. jestli půjdou do toho šampionátu a začnou teď dělat ty věci s cílem toho, že... že Brazíle byla zajímavá, divácky, hmm. Jižní Afrika. Hmm. No, Brazíle je taky nic moc letos. Hmm? No, a já mám poslední téma, e-sport, vlastně ani nevím, jestli jsme tady e-sport nějak významně měli nebo neměli. Ale a mě zaujala věc, která se objevila na Twitteru. A to, že Česká asociace e-sportu začala aktivně nabírat členy. A oni kolem toho ještě udělali nějakou drobnou kampaň, která, která mě nezasáhla, ale tak to je logický. Jako... Ty nejsi stralet. To, to rozhodně nejsem, ale, ale Vojta Press takovým jako dobře zajímavým Twitterovým vláknu, jako to nějak jako komentoval a mě to zaujalo, tak jsem se začal to nějak jako načítat a, a bavit se jako s lidmi. A, a ono asi jako ten důvod je jasný. Jo. Je, uh, uh, ten důvod je samozřejmě e sportová asociace uh, potřebuje získat jako status jako, jako klasický jako sportovní asociace sportního svazu, aby se dostala tady do té hry ty státní peníze, aby aby, aby, mohli prostě ty peníze třeba investovat do rozvoje toho amatérského e-sportu, protože e-sport dneska vlastně v zásadě je jako s, hlavně jako ta, ta, profesionální část, ale jak máme v klasickém sportu prostě tu pyramidu, grassroots, jako na, kterém kterým to celý roste, tak ta tady, tady, myslím tu organizovanou, nemyslím to, že si někdo doma hraje. Uh, tak uh, prostě to je jeden, jeden, z těch kroků, prostě už se na to jako cíleně systematicky připravují, aby potom jako mohli dát na stůl, ale máme členy, fungujeme jako normální spole, mm. děláme tyhle a tyhle věci. E, e, a samozřejmě, e, nebo to, co mě ještě na tom zaujalo, protože jsem začal studovat víc, že tam dali takovou jako krásnou gamifikaci, kdy tam je nějaký count aktuální těch jako lidí, kteří se přihlásili k tomu členství a že to jako vztahli jako k etablovaným sportům a srovnávají to, jako teď už jsme větší než americký fotbal, jsme větší než baseball a teď doháníme badminton. <laughs> To mi přijde jako fajn a, a, a super jako z hlediska komunikace a, a taky to jako trošku z, zařazuje prostě ten e-sport, e-sport někam. Samozřejmě, když se začneme přemýšlet, jak dlouhá je ta cesta tomu, toho e-sportu tomu, co vlastně oni chtějí, tak ta cesta si myslím, že je pořád dlouhá, že na té cestě samozřejmě je ještě jako spousta práce na, na poli lobbingu a já, já nevím čeho, hlavně lobbingu, to, aby, dostali... minimálně na poli lobbingu v tom, že ty budeš opravdu bojovat s tím, jak se teda má porovnávat, ty v totální šedý zóně, jak se má porovnávat e-sport a sport v momentě, kdy sport tam má ty své jednotlivé odvětví a e-sport tam bude celý e-sport, že vlastně tohle bude, někdo bude, teď, teď je to plně v pohodě, protože teď jejich cíl bude teďko přinesme 20 tisíc registrovaných klenů a řekneme, hele, jsme komunita, se kterou má smysl se bavit. No, to je jako a, krok, jedna. ale, jedna. Ale ta stejně finální, pro ta, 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 finální, to finální rozhodování o tom, je, jestli esport je nebo ne, se bude odehrávat jako na vyšší úrovni, hmm, ne, v zahraničí, mezinárodní a tak dále. Jo, to znamená, jako, tam to je, ale, ale tady v Česku asociace už připravuje, prostě hmm, yeah, pod je, hobby. věří v tom, že ten nastane hmm. a zcela správně. Jako, já myslím, že ten jako velký problém, který je, vlastně dneska pod esport jako spadá úplně všechno. A myslím si, že samozřejmě to, že jako mají asi si dokážeme jako představit my dva, asi ne všichni z toho sportu, a, že spousta lidí ze sportu jako tomu jako dá strašnou bídu, že to není sport. A, to, že jako nějaká část toho sportu jako by mohla na to aspirovat, jo, FIFA, tyhle hry, a ale pak tam máš jako ty střílečky. Já jenom prosím tě, ale z čeho mám už teď osypky, až nastane ta situace, až kterýkoliv budoucí nebo i současný předseda NSA bude ty gymnastice, nebo já nevím, cheerleadingu vysvětlovat, že, jim ne, že na něj nezbyl peníze, protože jedal e sportu To jako... Myslím, že by tomu měla předcházet významná dělostřelecká příprava e-sportu jako ve všech mediálních domech České republiky a vysvětlovat, proč teda oni si zaslouží ty peníze, protože tohle až nastane. Tak teď letos byly nějaký první bojovky, kde se začaly jako kategorizovat ty sporty podle toho, že Některé jsou důležitější, některé, uh, některé mají centra, některé nemají. A teď tady na nějaký sporty, typu čipky, cheerleading, uh, sportovní tancování a další, nezbydou peníze. Jo? A teď vlastně ty, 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 ty malé svazy se dali dohromady a řekli: Ne, my chceme všechny naše peníze. A to, to, jim, to jim je sebral baseball. Jo? Nebo jako někdo, jako že sport. A v momentě, kdy přijde e-sport, no řekne: Tak to. a jsme tady my. A teď jdeme si pro ty stejné prachy, co si jdete vy. Hmm? To bude. <laughs> tak jenom, uh, jestli to posloucháte, kdokoliv z NSA nebo z e-sportu, máte ještě chvíli čas, ale až to nastane, bude to válka. No, plus je tam ještě zajímavý ten aspekt toho, dobrý, tak jako máme nějaký stanovy, máme, máme členy, ale de facto jako co ten ta asociace bude tím svým členům jako doručovat. No? Já úplně nevím, v jaké míry prostě členové jako se můžou podíl vlastně na, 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 na řízení toho spolku. Vlastně uh -huh. teď jako nemáš regulálně nějaký jako, jako tvrdý jako důvod jako být ten člen, je to spíš jenom, ne, že těšíš, de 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 badminton? Deklaruješ přesně, že jsi součástí něčeho a chceš porazit ten badminton a že prostě jako v tradičním sportu, proč jsi člen, protože ti ten svaz organizuje ty soutěže, proč ti zajišťuje ty rozhodčí, zajišťuje tu matriku, zajišťuje ti jako různý činnosti, jo, disciplinárku, a nevím co. A takže bude zajímavý ale to pozorovat, já, já jsem rád, jako že, že ten sport jako do toho nebo ta asociace do toho šla, že je to diskuzní téma a myslím, že nám to vyvolá jako nám nebo to, vy, nám to spoustu diskuzí, <laughs> což, což potřebujeme uh, i z jiného soudku. Tak uh, a já bych vlastně chtěl říct ještě jednu důležitou věc. Uh, Lukáš Pleskot, šéf Asociace sportu, bude mít prezentaci na konferenci Sportelife. Takže uh, budeme na chytření a budeme potom no. moc uh, to s ním dohrát tady v podcastu. A úplně poslední pidi téma. Já jsem se rozvěděl o víkendu, že mistrovství světa v atletice. A když jsme vyhráli, nebo už to viděl předtím? A když jsme vyhráli, ne, okay. ne, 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 kecám. Michal Dusík někde něco sdílel, jako že bude do Buda, Budapešti. Má pěkný místa komentátorský. Jo, jo, ně, něco takového. Tak jo, ale jinak vlastně já jak nesledu moc jako vlastně televizní zprávy sportovní, přes ten Twitter, ne, tak jako ke mně moc jako toho neprobublalo. Fakt, jako mě překvapilo, že, že to je, to mistrovství. Pak mě překvapilo, že je, je smíšená štafeta, <laughs> to jsem nevěděl. <laughs> a pak tě překvapilo, že jsme třetí. A pak mě překvapilo, že jsme, že jsme třetí, přesně tak. A No a pak, a, to můžeš komentovat ty, pak mě překvapil jeden český influencer, který vysílal přímo z dějiště. Těžký, no, těžký. Nic, Andrej Babiš vyrazil přímo na místo, aby vám zdokumentoval, jak se Čes Čechům dařila a okomentoval, proč ještě takovýhle stadion pro národní atletický stadion nemáme. A že on, pokud se stane členem příští vlády, takový jeden za 15 miliard postaví. Hned vedle uh, Hned vzimláku, uh, Sáblíkové. Sáblíkové. a Konského můstku a, a, a všech těch ližarských těch, Což tězduvek. velice dobře okomentoval Petr z Michopolu, který lakonicky napsal jenom imbecil. Hmm. Těžký, no, jako by to je fakt těžký, že ta sportovní komunita má něco, co jí, co jí, semkne. A on přesně prostě ví, jemu mu teda ještě hraje do to, že tam jsme teda ne shodou náhod, ale prostě jako vyhráli jsme tam, nebo získali ta smíšená štafeta třetí, nebo bronzovou medaili, to má jako byl na to upřena nějaká větší mediální pozornost. A on přesně to prostě využije jak tomu, že řekne, byl jsem tam, fandil jsem bomba, ty jo, je krásný, přítel Viktor Orbán tady má takovýhle krásný stadion. a no, my ho Tak, on to mluvil o tom, vlastně, co přítel na nainvestoval do Kolik do maďarského sportu. sportu. A víš se nejhorší, že, že, on vlastně to znovu vytáhne, stejně jako znovu se vytáhnou suretáci, Ukrajinci a bude tohle vytáhne, tak vytáhne ten sport. Mm. Jako, kdy máš pocit, jak už, že už se tak strapnil, jako, že, mm. že, už se to nedotkne někde. A on to stejně rozjede znovu a asi v příští jako kampani zase prostě bude seznam znám měst, která dostanou do novou halu a zase mu na to ty lidi skočí. A, a celý je to smutný, že vedle toho fakt není nikdo jiný. To no jsme se bavili, buď to jsou jako bývalí sportovci, kteří to nějak se je vždycky ta politika, protože nejsou zvyklí jako se tam pohybovat. nebo to je někdo no jako... na místo nedorazil nikdo. Nikdo asi, tam nebyl. Asi se jim nechtělo být. V, to, to, v, tam byl, že ho Kurz, Orbán a jo, tak Ale ta, tahle parta se tam <laughs> z, znovu... Proč si tam měli mejdan, ale, ale nikdo, nikdo se současné vládní se tam nedorazil, takže Andrej je jediný, kdo z toho má pěkné video a oslavuje, oslavuje krásnou bronzovou medailu. My, moc gratulujeme, doufáme, že budete mít atletický stadion za nějakých normálních okolností. Těla, a, tak, a my, než uh, do rozhodu, tak pojďme něco říct, ne, neskočíme s Babišem, to je strašný. <laughs> Ne, jdeme právě, to je dobrý, to máš jednoho Slováka, co přijel do Čech, na druhého Slováka, co přijel do Čech. <laughs> Dobře, tak jo. Mě, ty ne, už nechceš lepší oslý tak než, než, tohle. Tak dobrý. To je já, hotový, to je hotový. Já myslím, že jsme dneska zase, zase dost dlouzí, takže asi půjdeme na rozhovor. na rozhovor. Naším dnešním hostem je Pavel Krutý, většinový majitel hokejového klubu HC Dukla Senica. Palo, vítej v podcastu Sport jsi historicky první zahraničního host podcastu, byť asi, asi jak, jako my Slovensko nebereme úplně jako zahraničí, tak jak to, má, jak to vnímáš ty? Tak mám velmi rád to historicky první, to má naučil Mišo Pastěr, že on se vždycky snažil na všechno možné a jakoukoliv prostě blbost povedat, že je to historicky prvé, takže okrem nějakého historického prvého jsou na Sport Live a historického prvého respondenta podcastu, tak takže jsem velmi rád, že jste mě sem pozvali. A máš to tak, že jsi, že jsi přijel do zahraničí nebo jsi prostě přijel do Česka? O, jasné, to já nevnímám to jako zahraničí, myslím, že jsem se narodil v Československu, a mám rodinu v Čechách a když nehráme spolu, tak vždycky faním Čechom, takže asi tak. To, to je fajn. Palo, prosím tě, ty jsi byl v Lňe na konferenci, zmiňoval jsi to, spousta lidí, spousta na, našich posluchačů tě jako neviděla moc jako, neznají ten case eh, Dukly Senice, já myslím, že, že bude důležitý trošku jako to znovu znovu říct, a říct, eh, ne, než se dostaneme k tomu, co tam děláš. Já bych tě jenom uvedl eh, v tom smyslu, že když eh, jsme se bavili o té tvé zkušenosti v loni na konferenci, tak si říkal, že si eh, byl kolik, 8 měsíců možná v klubu, že, že to byl trošku ještě virtuální Eh, virtuální case tady, ale teď má za sebou další sezónu a, a, v té sezóně si, eh, když se podíváme na náštěvnost dokud Senice předtím, před, tím, před eh, vstupem tebe a, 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 dalších lidí do klubu, tak eh, Senice, aby jsme řekli, pro, pro české publikum hraje třetí nejvyšší soutěž slovenskou hokejovou, Ale v loňské sezóně jste měli v základní části návštěvy 2200 průměr což, byla sedmá největší náševno celého slovenského hokeje. V základní části. Základní části, ano. E, takže e, s, s, jsme teď v situaci, kdy máš za sebou tu sezonu, máš jako ten case, jako si myslím, jako dobře už jako vybudovaný, tak jsem rád, že, že, to můžeme dneska rozebrat. Ale pojďme se dostat jako úplně na začátek, nebo ještě možná dřív. E, ty, jsi, ty jsi, rodák ze Senice, že jo? Ano. To znamená, který, osud a kariéra zavály do světa, no, do, potom do Bratislavy, dělal si léta, léta online marketing, PPC, PPCčka, pak se si dělal v uh, uh, Zaraguze, což je jako, jako, špičková slovenská reklamka, kterou už máme tady v Česku. Uh, jak, uh, jak, se to vlastně stane uh, kariérně, že, že uděláš tenhle úkrok z pozice člověka, co dělá online marketing, do, do většinou majitele hokejového klubu ve svém rodném městě? No tak ono to určitě, uh, určite, to je, od malička jsem prostě vyrastal pri hokeji, hral som hokej, takže každá volná chvíľa viedla k tomu, že som dobral hokejko, utekal prostě na ulicu. A okrem teda toho, že môj otec je teda vášný fanúšik hokeja, futbalu, je to taký ten typický dedo, Moj otec má dneska už skoro 80 rokov, ktorý je v nedelu po obede akože kvalitne oholený, má tu starú kolínsku na sebe a už si to prostě valí na ten fotbalový stadion, kde je, je právě prostě, na vrchol víkendu. Tak, kde je prostě hodinu a před tím zápasem a no, on tam jakože klábosí so všetkými těmi lidmi, ľuďmi, tam sú. Zaujíma sa o tom, aká bude zostava, mm. aké majú ty hráči ponožky a kde boli pred tým večer na večeru a tak ďalej. jakože to už trošku preháňam, ale o o otec je naozaj že jakože extrémne uh, športový typ. No a druhá věc je, že mám suseda na takých těch IBVčkách senických, to je taká radová zástavba, který je hokejovým historikom sanickým, který je, je to človek, ktorý je možno 40-45 rokov, jak by nehostal na štadióne aj do dnes deň. On je hlasateľom akože Dukli stále. A samozřejmě i popri ňom som sa nejako vyvíjal, alebo on robil ten správodaj Pri tých starých zápasoch Dukli a sem tam a tak zavolal, že tu mi chýba nejaký akože malý odstavec, je tam nějaký volný, že povedz nějaký svoj názor na to, že dosadí sa ti páčilo, na tom konkrétnom zápase. Takže už aj tam sa podle podľa budovala nejaká taká vec, a nějak vo mne to je jako, jako láska k tomu, k tomu hokeju. To, to znamená, že i v tých nesk.. v tom neskoršom věku, v nějaké takej tej už pomalé dospelosti, uh, moja prvá stránka, kterou jsem otvoril, keď som akože na internet, tak bolo hokejská, hokejcz, hokejportal.net a takéto veci. A dovolím si tvrdit, že, jako, že mám stále prehľad o tom, že kto odkiaľ kam prestupuje, aký sú si, či je pravák, či je lávák, či je vysoký, či je obránca, útočník, krídelník a no. tak ďalej. Čiže to je nějak dané. Okrem teda toho jsem hokej hrával, byl jsem lave křídlo, jako tu pan Franek, Jako centra sem tam akože presnuli na centra. Ale... Máš štěstí, že jsi Slovák. Tak, tak, ano. Jsme se, ne... jsme se minuli ve prezentaci. Je to... <laughs> <laughs> je, Ve to... <laughs> slovenské nebo České? <laughs> Česko Slovensku. <laughs> My jsme se prali o místo jinak. Tak, A to... já jsem někde, někde, četl, že si říkal, že jsi se potkal v nějaký rekreační soutěži s Jigmundom ano, okay. jakože chodili jsme hrávat takovou skalickou hobby ligu mm -hmm. a Žigo teda už jak skončil kariéru tak tam chodil hrát a my jsme to strašně brali vážně, my jsme byli se jediní v té skalické hokejové ligi a Žigo tam jakože přišel chudák a už pak po roka asi nebyl na naladě a ty jeho spoluhráči nestíhali, tak Žigo je taký, že on jednoducho on nevie úplně prehrávať, ani nechce prohrávat mm -hmm. a tam trieskal tam jakože man, o manty na hokejku a potom mi myslím že po polku zápasu, po polku zápasu je dole nějak a nějak to úplně nezvládlo, ale tak jakože úplně to chápem, on je prostě taký hravý typ, no. takže ano, mám i ta zkušenost. No, a Ty si měl někdy před deseti možná více lety, že jsi reálně nastoupil do klubu, že jo? do Dukly, jako, jako na začátku svoje kariéry? Ano, keď jsem, měl jsem také nějaké svoje ty skoré 20. roky, kdy jsem prostě robil nějaké jako neúplně zmysluplné práce, jak jsem se prostě v životě no, hlasil. Přesně, zkoušel. Ano, takže klasický nějaký vývoj, že neměl jsem to úplně nalinkované. No a potom bolo takéto obdobie okolo roku 2010-2011, kedy proste Facebook fungoval asi takým tým štýlom, že keď si založil fanpage rohlík, tak akože okamžite mala 100 milionů lajkov a všetko prostě fungovalo. A okrem toho... Akože slunce. ešte tam neboli tak. a okrem toho, že jsem som taký ten typ človek, ktorý akože naozaj že v tom městě každého pozná, s každým sa rozpráva, ako nemám v zásade s nejakým nejaký problém, že akože poznám veľa ľudí, mám veľa kamarátov a tak ďalej. Takže ten, uh, terajším hajiteľ Dukli, pán Klečko, ma nejakým jsem oslovil, že on vtedy chcel, aby sa do tej sadnice vrátili jako viacerí odchovanci a on vedel, že to jsou moji bývalí spoluhráči a nejak že veril vo mňa, že já ja mám tu silu nějak presvedčiť, aby, aby oni sa vrátili do sadnice, sa tedy nějak stalo. Okrem toho sme začali robiť nejaký ten Facebook, myslím, že Instagram ešte tedy nebyl, keď jsme ho nějak mali, ale bolo to také strašně slabé a urobili jsme také virálne video, že sme... My v podstate nemali aj scenár, sme nevedeli, čo ideme robiť, ale išli sme s chalami prostě von oblekli tady chali nový stroje a nějak jsme přešli cestou mesto a z toho vznikl taký malý příběh, který hovorí o tom, že každého kúta města, jako že jdeš na stadion, na hokej, jako že bylo to o finále, úplná blbost. v tom roku v 2010 to nerobil, jako totálně nikdo, že nikdo nerobil, nepoužíval video onlineové jako nějaký marketingový nástroj. Takže toto se vtedy stalo a tedy už byl okolo toho taky nějaký fame, ale stále to bylo pro mě Já jsem byl taky malý PR manažer, někdo tam prostě dostal do ruky produkt, byl jsem to jako šťastný, že to nějak robiť, ale to bylo celé. Akože, samozřejmě samozrejme, okolo toho jsme robili distribúciu, že každý den sme niečo dávali na sociálne siete. Vtedy se to ještě nevolalo content marketing, ano, vtedy ten pojem neexistoval, ale akože, presne, že to jsem jakoby robil, aj keď to nebolo. Čiže asi toľko k, tým prvým rokom, ono to trvalo nejaký rok, dva, tři a potom ja som nějak pochopil, že musím jít z z tej trošku ďalej, že som do Bratislavy a, a tá Dukla mala nejaké svoje jakože problémy a tým pádom, no, tady jsem som jakoby skončil, To obdobie toho začiatku, které vlastne spomínaš, na ktoré sa pýtaš. Jo, uh, co vlastně uh, Dukla, Senice, jak jaké, je DNA toho klubu? Jak název Dukla znamená, že to byl asi armádní klub, že jo? Že to jestli... ano, tak jak Senici jsme mali kasárny, samozřejmě ty kasárny skončily. Já si to přesně nepamětám, že do kterého roku tam ještě hrávali vojaci, ale teda hokej Senici, jak relativně mladý sport, že když si zobereme, že hk 36 Kalice, tak to někdy pochází z nějakého teda asi roku 36, MHK-32 Litovský Mikuláš, to Senici nebylo, Senici bylo relativně nový štadion, jinak taká zajímavost, že Senic je takový štadión tou architekturou ako vo Vsetíne uh -huh. a tretí je ešte Lapač. v Nových Zánkoch. Čiže to sú také ty také účka yeah. a úplne presne ten istý aj v Senici. No a tým pádom ten hokej tam začínal povedzme v 80. rokoch. Ten štadión sa zastrešil, možno zakryl z boku možno nejakých akože 90. rokoch. To znamená, že nejaká juniorka alebo starší doraz a muži tam neměli nemali šancu byť a preto tam bol teda armádny klub a většinou tam chodili hrávať hokejisti, ktorí sa do Dukly Trenčín, nebo jakože z Bratislavy, nějaký slovanisti z bez z to jakože menší klub v Bratislave, případně jsem tam aj nějaký, vím, že nějaký moraváci, poznám nějaké jména, že vodička, Pavel Prčík, Zde že ho, nějaký Nedostali dál. do ruky hlava hlava. Ano, jakože přesně tak. No. Čiže ono to v po, podstatě okamžitě, jak vznikla ta důklad, tak ona išla z nějakého takého nějakých krajských soutěží, prostě do druhé ligy, do první a tak je to, to nějaký vývoj to malo a tím, že si myslím naozaj, že ten hokej je taký nějaký tak číslo jedna v tom regióne skalicko sanicka tak aj tým, že v té prvej ligi okamžite boli nějaké derby so Skalicou, tak, tak preto si myslím, že Senica je viac ako hokejové mesto kvôli tomu, že to vybudovala tá rivalita medzi to Senicou a Skalicou, keď, keďže vo futbale tam keby ešte takú tu rivalitu nevnímam. Ale si to je můj názor, ja mám nějaký vek a samozrejme ti ľudia, ktorí sú starší, by povedali možno, že, ten, že to mesto je, je futbalové, ale za mňa je určite hokejové, čo teraz potvrdzujú teraz tie návštevy, ktoré tam sú po nejakom šesročnom vo finále reštarte toho hokeja. Bylo nějaké období, který, by se dalo značit, jako, že to byly ten nejlepší léta senického hokeje, nebo, nebo ty, ty prožíváte teď? Uh, myslím si, že, že, samozřejmě my jsme hráli kdysi první ligu, teď hráme druhou ligu, uh -huh. ale co se týká to, záujmu toho fanoušika, tak uh, naozaj, že jsou velmi podobné jako v nějakých nejlepších časoch seninského hokeje. Já si nepamatuju, že by bývalo uh, nějak vypredané kdysi, uh -huh. ale jak bylo, tak to bylo teda v tom derby ze so Skalicou, že stalo se, že prostě lidé seděli je po schodoch. Ale to byla úplně jiná doba. derby. Tak oni nemali tolik možností, nemali jako, tu možnost jít na nějaké jiné sporty. ale jednoducho však asi se nemusíme bavit o tom, že, že ten přístup k tomuto, týmto hlavním sportům fotbalu a hokej byl před desetimi rokmi trochu jiný. Takže samozřejmě, že ta Dukla byla vždycky známa tím, že i když byla v tabulce nějaká 6 7, tak já ja nevím proč, ale oni vždycky doma vyhrávali a vonku prehrávali. Oni už vždy doma vždycky dokázali prostě nějakého toho prvého, druhého porazit. Za ten rok se vždycky stávalo možná jeden, dva krát, že se doma prehralo. A aj keď napriek tomu, že potom vo vonku možno prehrali polku zápasů a končili vždycky nějaký 5. 6. Teda vo väčšine prípadov tej nejakej tej 15-ročnej histórie v té první ligi, jakož neviem prečo sa toto dialo, ale asi to nějak súvisí s tím nějakým s tou energiou na tom štadióne a s tým, jak ty ľudia to podporovali a fandili, že a v té první lige tiež tam chodilo 1500-2000 ľudí, že tie návštevy boli je pekné. Čiže to je aj ten predpoklad, že prečo sme sa do toho pustili, lebo ten, ten potenciál tam je, že keby, že mám zrobiť hokej OK, v Trnave alebo v nejakom inom meste, které jak by je buď futbalové, alebo nemá prostě žiadnu históriu vzťah k tomu športu, tak asi by to nebylo také úspešné. Čiže akože, možno teda čo že povedať, že zásluha není úplně na mojej straně, ale celé to mesto, aký bol celé to DNA toho města, je, je, tam velký veľký že to může byť úspěšné. No, tak si šel teda do Bratislavy, do, do, reklamního biznesu. A, teď co se stalo, že, že se rozhodl alespoň částečně vrátit domů do Senice a zrovna do hokeje a zrovna vstoupit jako, jako většinový majitel? Hmm. No, Dukla zkrachovala, myslím, že okolo roku 2015, 2016. Uh -huh. Jednoducho už neboli, nebo priestor na to, aby tam někdo zohnal nějakých prostě 300 tisíc, 400 tisíc eur na to, aby tu prvú ligu robil, čo jakože je prostě normálna věc, ak to, ak to mesto prostě nemá nějakého mecenáša, alebo ak to vyloženie ta samozpráva netlačí, tak není to, nejí to úplně reálné, je to predsa malé mesto. A samozřejmě v té době uh, mužský hokej na té první úrovni skončil, ale to, to mládežnické mužstvo, alebo to mládežnický odděl, jaké tam se jince, oni by si to nějak vzbrali, to za svoje, vytvorili mužstvo mužov, ale to mužstvo mužov bylo tvorené, já jsem tam dokonce hrál vtedy, v 2016, nějakých pár zápasů, než jsem si prostě nějak utrhol přední křížní vést, tak to bylo o tom, že tam jsme se povracali chalani, kteří to roky nehráli, kteří kdysi hrali nějakou extra dorastu, extraligu New Yorky a do konce nějaké taky, čo príklad skončili 9. triede. My jsme potom hráli to druhou ligu a ty druhé ligy jsme skončili poslední, poslední jako a predposledný. Jakože reálně se Tých těch posledních 5-6 rokov byla jako jedným. jedním z posledních musíte prostě na celé té jakože hokejové slovenské mapě, že možno horší byla nějaká, horší bylo tuším lúčenec lučenec, možná a, a vím, že tam tedy přijali na pár rokov mužstvo z Budapešte a a tým, myslím, že byli sem tam ještě nějak pod nami. No jako nebolo to úplně ideálné. Já jsem se na to nějak pozeral akoby tak z ústrania, Uh, tie tě prvé roky jsem akože ani ma že by som do toho nějak mohl ísť, že uh, začínal som v Bratislave, mal som prostě nejaký plát, nemal som si tolik aktivní, nějak som to prostě vyvíjal a, a tri ma to nenapadlo a potom ty posledné dva roky, alebo teda dva roky před týmto, že jsme to nějak do toho akože vstoupili, tak už to bolo nějaké to koketovanie, že OK, že nemyslím si, že je nutné ísť do prvej ligy a nemyslím si, že by to stálo až tak veľa peňazí, až tak veľa úsilí, aby sme aspoň v tej druhej ligi. Neboli úplně fackovací panák, ale možná to posunuli trošku na nějakou vyšší úroveň a bude to stát nějakých 40 tisíc, možná možno 50 a to nějak dáme. V finále to jsou úplně jiné čísla, to sú. ale čiže s, s takovým nevědomostí a sladkou do toho prostě trošku jdeš, robíš nějaké kroky a potom, a potom to v podstatě urobíš. Poslední trigger, co ještě bych chtěl povedať, byl ten, že moja sestra, která, nechci <laughs> říct, že neví běhat ani chodit, ale ona ví chodit a běhat. Ako ona není vôbec akože no nie je vůbec, a... športovo založená a tak ďalej. Ona hrávala si akože hádzanou, možná tak na troch tréninkoch a potom spadla na koleno a už nešla, hrát. Největší hrať. Nešla hrať. Skúsenosti do skúsenosti má, keď ju, můj môj brat postavil do brány a kopal do loptu s radosťou. Takže ona se nějakou náhodou stala finanční raditeľkou hokejho Slovana. Dostala tu možnost pri tom, keď, keď, klub preberal pan Hrubý od pana Širokého. Bola tam, bola tam jakože pozvaná, alebo teda bola tam, dostala možnost pracovat možnosť pracovať na, na iba prevode tých nejakých vlastníckých práv, lebo tam musí prostě vstúpiť nejaký finanční raditeľ, nejaký človek, čo má nejakú znalosť účtovníctva plus nejaký právnik, oni nejaký by sa snažia prebrať tú firmu s nejakými dlhými záväzkami, ktoré ani nejsou známe a k tomu druhému nejak a potom sestra dostala teda možnosť pracovať pre slovám Bratislava. A sestra je taký ten typ, že ona sa akože moc nepýta. Ona si prostě otvorí sama nějakou matriku, nejaké prostě zákony a veci, ona si to prostě sama naštuduje. A počas toho nějakého roka, dvoch, kdy ona byla v tom Slovanii, tak jsem tam rozprával a já jsem si prostě zrazu pochopil, že ona má naštudovanou celou tu matriku a všetky také ty věci ještě, jako prostě učitovat hráčov, jako učitovat trénerov, jako mít športových odborníků a celou tú legislativu za tým, tak si hovorím, že no, tak to, to je prostě nějaká posledná, nějaká posledná jakože součást do té nějaké skladačky, že mám tu katku za chrbtom, že ona ma prostě podrží v tom a že idem do toho. A ešte teda zase som tu, predávam tú duklu a musím povedať, že samozrejme ešte tí moji tři partnery, ktorí jsme vlastne v tej dukle, že jsou to zase chalani, ktorí... To sú tvoji kamoši ze Senice? To jsou moji kamoši, Joško Lukáč, že môj kolega z Zaraguze. Uh -huh. Je to človek, který uh, počas, tých, počas tých druholigovej Senice tam by chodil robiť nejaké vedúceho mustva, čiže on ako, pritom akože bol, čiže vedel som, že nějaký čas tomu venuje, on to využíval aj na to, že jsem tam išiel s nimi na a športoval. Potom je tam Luboš Vaskovič, je taký jeden z těch známějších senských hokejistů, který sice nemá nějakou kariéru reprezentací, ale jakože niečo odohráne v Extraligě, něco má i v české Extraligě, v první ligi jako kopec zápasov, zápasů, čiže on tam má takú nějakou úlohu, povědíme, sportového manažera, i když všichni všetko robíme všechno čo čas. A potom Štvrtý je Peťo Fainer, který uh, tiež je to bývalý hokejista, ale on má dvoch synov malých, kteří už němu vyrastají, a on podle mě jeho motivace je ta, aby něco vybudoval a přitom nějak jako těch svých dvoch synů nějak potěhal v tom hokeji a tak, takže každý máme nejaký záujem svoj v tom a když sme štyria, tak si vieme proste pomôcť a vieme ten druholigový klub nejakým spôsobom robiť s tým, že každý z nás je stále amatér, že stále máme nejaké svoje aktivity a chodíme všetci do práce. Co to bylo, co ste si reálně koupili? Čo sme si kúpili? No. Uh, ten klub? No. no. to nebolo nič. My jsme si, proste, my jsme si založili SROčku, a koupili jste si to nebo prostě značku? Ne, ne, ne nebo... jste prostě řekli, my to budeme dělat, jo? Nebo... Ano, lebo jakože, Dukla Senica nebyla nikdy jakože zaregistrovaná na nějakém úradě dušného dušního vlastnictva. Já ja jsem, ja vlastnil Facebook, Instagramy, jakoby z té doby, když jsem to robil v tom roku 2012 <laughs> uh, HCD to, známe z Čech tady. Tak, ano. Ty, tady ty jak si odnášejí sociální sítě. Jako <laughs> No vidíš, jako, že mě se to to oplatilo, v těch 50 rokoch to tu mám. Ale jakože ano, mali jsme tam už nějakých 2500 jakoby, fanoušiků, ale také. Instagram mal nějakých 400, 500, no. ale však to je, to je druhá je, téma. na sonice. No a no, či celý ten proces vlastně obnašal to, že za 65 eur jsme teda, jakože, podali nějakou prihlášku jako, za člena zvezu. Popri tom sa musíš registrovať ako SRčko do nejakého zase nějaký nejaký úrad ne myslím si to škola, to tuším je a nejaký že si nejaký športový oddiel alebo niečo Spolak, už, si, nebo už si to presne nepamätám niečo, niečo takéto a potom vlastne len podaš prihlášku do druhej ligy a od tej spodnej súťaže vlastne to nižšie súťaž do tej môžeš mm. akože reálne ísť plus tam sme si mysleli že sú nejaké podmienky že musíme mať nejakú mládež tak sme potom podpísali s tým mládežními mládežníkmi, nejakú dohodu to sa volá že tuším združenie bez právnej subjektivity niečo že oni môžu chodiť bez toho aby sme nejak menili registračky že to je jen pokračování pokračovanie nějakých nejakých, nejakých takže ono to nebylo akože príliš komplikované, samozrejme museli jsme jít na mesto, povedať, že to chceme robiť, museli sme se s mládežníkmi, že či s oni nemajú nejaký zásadný problém, lebo my jsme akože, my sme považovali to, že jak oni robili tu druhou ligu, že tým, že boli poslední predposlední, my jsme to považovali jako za nejakú takú, že, že, to můžeme ísť robiť, ano, že my sme si vážili to, že to oni robia, že tam akože niečo aspoň nie, ale oni to nemali, jakože nějak, ich, ich záujme to nějak posúvať. Tam asi posluhla, říct, že, že v Senici ještě funguje jako mládežnický klub. Že? Ano, on, ano, on se volá Hakej se Senica a stále funguje, má nějaké ročníky, myslím, že to má u teraz. A, a Čili to... to, co vy vlastně řešíte, je teď jenom to Ačko. Ano, zatím je to len A, a takže vstupní děma. investice byla jako 65 euro? Stal jako, se no. prostě většinou majitelem HC Klasenice. Ano, tak jakože da, musíš dát 5000 euro základné jímaní do SROčky, alebo něče také to, ano. Koužu, že... Já už. No, ano, te... ale jako, my to máme. <laughs> <laughs> Vělej, my velmi, velmi poctivý klub a zdravý. <laughs> Dobrý, tak jste se dostali na startovní čáru a teď máte před sebou sezonu a musíte naplnit rozpočet, tak hmm. ta, jak jste o tom přemýšleli tenkrát, jsi říkal, že Jste si to odhadovali, že to bude kolik nějaké 30-40 tisíc? No, já jsem si myslel, že to, že to bude stačit. Jakože ono by to nějak stačilo, len, len Len prostě minulý rok, ta druhá liga, ona zrazu mala fakt, že 9 dobrých mústev. Já ja sme v roce 2020? no teraz sme, no... 21? Samozrejme, ja ako marketer... Sam chlapi, ako marketer som to launchol 31.12.2021. No, o 6. večer, kedy proste všetci išli na nějakou akciu, ja jsem prostě nastavil tému komunikácie na Silvestrovský večer. A co, no, co to bolo ten launch? No, bo, my jsme sa prostě čtyři vyfotili, na štadióne, <laughs> spravili sme si fotku a napísali sme že nová éra, ne? A potom taky ty, čo nás tak hejtují trošku, tak už teraz tí nová ale éra, nová éra, vieš, lebo to se chytá veci, ja sa na tom smém a, a začne mi to lichotí, hovorte to ďalej. A čiže akože jasné, že všetci o tom hovorili, že ideme niečo robiť, ale my sme ako vtedy ešte nemali žiadnu dohodu s nějakým partnerom, že by sme, tak jsme jakože tak koketovali s nějakými, jsme sa oni o tom nějak bavili. Myslím si, že jsme mali nějakou takovou cvičnou prezentáciu už možno těsně predtým, že jednému tomu sponzorovi sme to ukazovali už predtým, ale jakože nebylo to nic velké, že? Takže jste do, toho na začátku šli jenom s tím, že do to svoje peníze, že ještě nemáte žádný sponzorský, ale prostě je to ten váš projekt. my jsme ještě nemuseli jako v podstatě. Takže jsme euro a prostě jako jdete do toho. No, jakože ani to, ani to nie. My jsme jakože nemuseli mít ty peníze, lebo fakt, my jsme věděli, že když to launchujeme, když to 12. na Silvestra, tak my máme nějaký čas, těch 8 měsíců, jakoby zohnat, zohnat to financování na tu sezónu. a tím pádem okamžite po Silvestri na druhý deň začala robota. Ja už som tu, ja už som teda prezentáciu mal a chystanú, už som teda vedel, že čo je prezentovať. Neviem, či sa chceš na to opýtať, alebo či môžem plynule pokračovať. No, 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 čiže uh, ono, uh, v tých šírkách, šírkach, ktorých žijeme, my tu, neviem, ako v Čechách, ale na Slovensku, tak uh, je, je strašne veľká vec, len keď, že, že vôbec, že máte nejakú prezentáciu, že akože zavoláte niekomu, že dobrý deň, že my tu ideme robiť hokej a že my by sme chceli v nejaký váš čas, že by si, si nás prostě vypočul, že, že ako to ideme robiť a tak ďalej. Že, že chcem hodinu a pol, Ano, no, to že, hodinu a pol hovoriť, ne? Ale samozrejme mě ta prezentácia jako, trvá hodinu, hodinu a pol, s všetkými tými omáčkami a tými pick-up lineami, kdy kedy ja, já, já ich a co, by to aj predrobiť. A co byl a... ten příběh, který som prodal? No, on, on akože nič špecifické, jako, to sú veľmi jednoduché veci, že, velmi mm. že veľmi transparentná prezentácia, ktorá hovorí o tom, že nějaký súčasná situácia, bol tam taký ten hokejista, ktorý sa podkol a má opretú hlavu o tyčku A, a Evgenie Malkin, čo takto škůlí, a vlastne som povedal, súčasť situácie je to, že momentálne je to akože najhorší hokejový klub na svete. Ako, trošku akože, takú srandu akože spraviť z toho, a, že, ale že nebolo tomu vždycky tak. Že, že kedy jsme mali prostě Roba Demeho, ktorý bol draftovaný Pittsburghom, mm. mm. mali sme Peťa Hamerlíka, Joža Balea, a nejaký akože, hokejisto, ktorí tam kedy si boli dobrí a že chceli by sme to prostě vrátiť na nejaké akože, iné pozície. A tu sme my štyria a my štyria máme takú, takéto povolanie, takéto povolanie, takéto povolanie, takéto povolanie, čo má prostě nějak evakuovať v tých partneroch, to, že sme proste nějakým způsobem zabehnutí ľudia z praxe, ktorí prostě nemajú ambíciu z toho klubu nějak peniaze vyťahovať, ale skôr akože nejakým umom tie peniaze od toho klubu nosiť. Potom tam je samozrejme nejaká akože toho, že dobia asi za nás mohlo hrávať. Samozrejme tam boli sami hráči zase nič do skalice a tým pádem zase hovoríme tým, že chceme, aby ten klub bol náš, aby bol lokálny, aby na nich chodili rodiny, tých hráčů, kamaráti, aby to, a to je jaký by základ celej tej, tej, fanbase. Potom jsem tam samozřejmě mal rozpočet, který jsem nemal iba na výdavkové časti, ale mal som ho aj na príjmovej časti. Čože akože to bol první starý. Kdo tak, tam... tak. tak. Čiže, lebo, lebo, je prostě fér povedať, že aj aké mám príjmy, akým percentom sa príklad ten partner konkrétne skladá na tu režiu toho klubu a, a potom tam bolo a potom tam bolo takéto plnenie marketingové, ktoré bola čistá ako vyprojekcia, ktoré sa ktoré sa odvíjalo od nejakého frameworku, ktorý som si našel na horizon.com a tam boli také ty klasiky, že předzápasový obsah, zápasový obsah, pozápasový obsah, je strašný framework a potom uh, história a, a, a rituály, a jakože prostě ta klasika športová, ktorú už dneska chápe skoro každý, že akože nejaký content, akože robí, že každý ten klub má nějakou obláz, ktorý tam běhá s nejakým mobilom a niečo točí. Ale to bolo teda akože tak, že to uh, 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 takéto to budou seriály, budou prostě prepojené s tímto s týmto partnerom. A keď jsem sa trošku, předbehl predbehol, a ještě předtím jsem jim vlastně povedal to, že budu budete mít samozřejmě logo na prilbe, logo na drese a logo na mantinely. A to je, to, to je takéto také klasické, uh, uh, takéto malomeské, by som to nazval, že a na čo mi je to logo na mantinely? To nikdo neuvidí. Že tam chodí 500 lidí na ten hokej. A to je jako že zase, že voda na môj mlín lebo ja súhlasím, že ja by som tiež logo, které uvidí 500 lidí. A keď budeme mať vypredané, tak tam bude 3000 ľudí. Jo, to je tiež už strašne málo. je už ide no za horačtiny. To je tiež strašně málo. A tým pádom potom som mi vysvetlil, že ako prostě ríčnem tých 300 tisíc ľudí v regióne a to akože potom nějakým způsobem pochopili, že ten digitál dokáže být velký. a, a samozrejme, že ich ríčnem nie, nie teda iba nejakým hokejovým obsahom, ale tak, ako to vidím já, ja, že je to skoro taký takový event. A když ukážem celému regionu, 3000 že my tam hráme hokej, že na tribúne je nějaká rodinka s dětmi, ktorí se tam dobře bavia, že tam je nějaká cigánská pečienka, že tam je nějaké pivo, že tam je dobrá nálada, že tam prostě hrá hudba v přerušeních, tak zrazu z toho je nějaký event, na který prostě sa ten, ten člověk z Borského Mikuláša nebo z nějaké jiné dediny prostě v okolí může dovolit, jakým si svojho svého syna na to volné sobotné popoludne a môže tam vystrávit nějaký vhodný čas. Čiže toto celé, ako jsem to vlastne povedal, tá prezentácia tak väčšinou fungovala asi takým štýlom, že jsme se nebavili, že či áno alebo nie, ale že koľko, že koľko to vlastne stojí to plnění a to ešte rozdelené do nejakých zlatých, strieborných a bronzových. A dopadlo to tak, že vlastně z 12 prezentácií som mal 10 kľúčových partnerov, a ty dva, ktorí mi akoby povedali nie, tak už dneska sú vlastne mojimi kľúčovými partnermi, jeden z nich je zlatým partnerom. Čiže lebo v tom momente mi jak by, to nedal len kvôli tomu, že možno je to starší podnikateľ, veľmi úspěšný senici a možno, len, akože, možno len sa cítil tak, že nechce byť jak by, zase ten prvý, ktorý to tu by, podporí. Možno mi chcel dať trochu času, aby sme teda potvrdili to, že, že naozaj, že to spravíme dobre a že to tak bude, ale naozaj, že ten sponzor uh, už vlastne pri nejakom druhom prípravnom zápase tam mnou prišiel a som mu omluval, že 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 mi neveril a že to prostě to, že vyzerá dobře, že tam jako že super energie, ale my jsme vlastně na ty prípravných zápasy měli nějakých tisíc, 1500 tisíc, lidí a bylo to, cítí to, že že těžké. Ty už si to trochu teď řekl, ale proč vlastně jsem tě tenkrát oslovil kvůli konferenci, že jsem si přečetl rozhovor s tebou? A mně se tam líbily prostě takový zase jako některé názory, které jsem tam objevili A jsem říkal, že přesně tohle nám zapadá do konceptu Spodelev A já teda zkusím. Já jsem si vypsal nějaké věci a poprosím tě, jestli bys to mohl trošku jako vysvětlit. To jsou ty věci, jakým ty si mluvil a mluvíš o tom sportu a sportním marketingu. První věc, když říkáš, že jako člověk, který jako měřil a plánoval a vyhodnocoval média, že sport je mediatyp. Tak zkus to, prosím tě, rozvést pro ty, co si zatím nic nepředstaví. Jasné. A ještě si říkal, že mojím konkurentem nejsou ostatní kluby, ale jiné mediatypy. Tak tak, no, tím, že vlastně robím, že jsem teda nějak, že po to podhubí je taký ten PPCčkar, samozřejmě, že z se jakože že do, do nějakých rozmerov s tým většími klientmi, že už to není o těch PPCčkách, ale je to o tom mediálním plánování, které je celé. A já jsem na té konferenci povedal, že, že či víte, že ktorý by je nejlepší? Vy víte, který je najlepší? No ten, ten ktorého obchodní zástupca před vami právě sedí, že je to akože normálná věc. Tím pádem každý prostě používa nejaké svoje taktiky na to, aby vypredal ten svoj mediatyp. A teda naozaj, že ja vnímam Duklu Senice ako mediatyp a mojim konkurentom teda sú televízia, nějaké OH, nejaký online a tak ďalej. Aj pri tých prezentáciách s tými obyčajnými ľuďmi do Senice, ktorí akože možno nejsú nejakými veľkými zadavateľmi reklamy, tak aj im som snažil vysvetliť, že keď si kúpite odo mňa tento Dukla produkt, tak je to CC niečo, ako keby si, si kúpili jeden billboard mesačne v Senici, ako keby si, si kúpili dva billboardy v mesečnej senici, ako keby ste si koupili tři billboardy v mesečnej senici. Ak sú to nějaké větší firmy, které sú prostě, povedzme v Bratislave, že nějaký akože sofistikovanejší tak samozřejmě s ním idem spochybňovať to, že, že dneska sa v našom segmente strašne sklonuje pojem uh, pozornost, Že každý ten mediatyp si povie je svoje silné stránky, že máme tu takúto sledovanosť, toľko to, toľko tu to grpov, ale už ten, ten sales a tej telky nepovie o tom, že ale keď pri sedíš, tak vlastne sa pozeráš do mobilu, alebo vysáváš, alebo si v kuchyni. Ten člověk z toho Google, teraz ma zabijú ľudia na Google Českom, Slovensku mám tam dvore vzťahy celkom, <laughs> že vlastne mi nehovoria o tom, že YouTube je videa, že máš ich častokrát na neaktívnej karte, alebo že to je na Smart TV, kterou vlastne pozeráš podobne ako telku, že, že ju až tak nesleduješ, že, že, že YouTube už není vlastne videoplatforma, ale že je viac, viac menej už audioplatforma. A, a tak je to, akože efektívne spochybňovania, ktoré vlastne mi potom prihrávajú v tom, že aby, aby sa tie značky trošku uvedomili a investovali do sponzoringu. Tomu to potom prihrávajú aj další nějaké nejaké prieskumy, ktoré hovoria, že tento segment prostě rastie, že investície do toho sponzoringu rastú. Ďalšia vec je uh, ten reklamný smog obrovský, ktorý prostě máme, že my už nejsme jakoby schopní udržať pozornosť alebo schopní vlastně nějak vôbec prijať nejakú reklamu, že to celé vlastne len stále scrollujeme, skenujeme a tým pádem tie značky sa musia akože nejakým spôsobom uvedomiť a musia možno menej investovať do, tejto, do tohoto reklamného smogu, ale začít se spájať s nějakým movementom, ktorý ten človek má rád, čo je teda, čož je teda zatiaľ na prvú šport a futbal a hokej, ale presne sa chytím teda tých vašich predošlých podcastov, že to tak vôbec nemusí být, že to kľudne za chvíľku môžu být čipky, že to môže byť, to vlastne, vlastně v podstate vlastně aj je oktagon a že už to vlastne, že zase tá pozornosť už nebude se dělit mezi YouTube, Netflix a šport v zmysle hokej, futbal, ale to tie konkurence nám prostě jakby Vstupují o mnoho jiných lidí, kteří bojují o pozornost. Já tohle nepotvrduju. My, když chodíme s univerzitním okem. OK, tak já ještě využívám toho, že ty bereš tu generaci, která má attention span 1,5 vteřiny na, na TikToku a zavřeš je na 4 hodiny do Haly. A ty jsi byl podle mě jakoby ve správný čas na správném místě, protože tady mi přijde, že už kdybych přišel v roce 2022 na začátku roku sem a toho někomu, že to je mediapty, tak už si myslím, že by možná teoreticky se chytali. Tohle je mě super, že ty jim jako byt vysvětluješ, přirazuješ mm. jim ten, říkáš přesně jako kupte si tady billboard u dálnice a tady mm -hmm. projede tolik lidí, mm -hmm. anebo si prostě kupte naše tady za tak. tý Takže všenice. Tak. Je... Akože samozřejmě, že ten billboard má svou výhodu, že mm. některému klientovi by jsem povedal, že kup si ten billboard, jinému by jsem povedal, že kup si ho ke Samozřejmě, že, jako, že já mám nějaký svůj cíl, já se snažím přidávat můj mediatyp. Tu jsem trošku možná jako, že obmedzený v to, že nejsem tam z roli nějakého konzultanta, který má té firme poradit, že který mediátiv si kupuje, nebo má koupit, tam se predávať hokej, okay, ale. Já a prodáváš to, to sám, nebo si máš nějaký obchodáka? Nebo... Ne, sám. stal obchodákem. Ano, ale jakože strašně mě to baví, ono je to, ono je to, je to strašný challenge, lebo přesně, že to je to, že v tom malom městě i každý poví, že na čo mi je ta reklama na Mantinelli. A to je prostě pro mě úplný trigger, jako toho člověka prostě přesvědčit a urobit to prostě, že, to, že mi to dá. Zkus dát nějaké nějaký zbraně do ruky našim třeba divákům, co jsou jako z menších regionálních klubů, co doposud jako takhle jako neuvažují, protože mm -hmm. tady máme často lidi jako jako z velkých klubů nebo z velkých eh, agentů, svazů mm -hmm. a tak, kde tohle myšlení už jako do velké míry aspoň trošku je, mm -hmm. ale mm -hmm. ale někdo, přesně regionální mm -hmm. klub a jak, jak on má prakticky teda teď mm -hmm. jako využít to, že mm -hmm. se má prezentovat jak, jako mediatriba, vytáhnout ty silné stránky toho? Ono, ja už som to v podstate aj povedal. Ja to poviem na príklade, že mám kamoša v Senici, ktorý sa stal prezidentom tenisového klubu. Je to prostě malý tenisový klub v Senici, ktorý má iba akože, vonkajšie andukové ihriska, má tam prostě 5 dvorcov a zadu má nejaké další ďalšie dva, ktoré nie tak akože, vizibilné. A on akoby, tiež mal ambíciu že uchádzať sa o nejaké prostě, komerčné peniaze, alebo v horizonte nejakých pár rokov by chcel postaviť nějakou halu, aby mohli tí tenisti potom trénovať aj v lete. Tak hovorím, že tak jsem bol, som tedy, mal som sabatikál inak posledného pol roka, tak som, se, tak som bol v Las Palmas a hovorím si, dobre, tak si otvorím teraz presku a pravím mu z toho nějaký produkt. Tak sme proste, tak si hovorím, že dobré, že tu máš proste 5 kurtov, a ten sponzor, který si kúpi ten kurt, tak on bude mať proste voľné hodiny tam ráno od pol 7 do 9, protože to je trend dneska před prácou, akože chodiť si zašportovať a plus budeme tomu 10 hodin týždeň podľa nejakého tvojho rezervačného systému. Ten kurt sa nebude volať kurt 1, kurt 2, kurt 3, kurt 4, alebo se to volat kurt Vajland, kurt to jedna drogerie, kurt ja neviem čo. Kurt Cobain. Kurt Cobain. <laughs> no. No a ty, a ty, si za to vypýtaš prostě toľko to peňazí a samozrejme zase mu po... hovorím, že nevypýtaj si, to... si za to... zdarma, už mu to peješ, ne? Kurtkovej. Kurtko, si za... Dobre, chlapci, že nepýtaj si za to proste 2000 euro, ale vypýtaj si za to proste 200 eur mesačne. Samozřejmě samozrejme to, ako vlastne tu cenu akože hovoríš, že oni si vlastne uvedomia, že až to není tak, až tak to veľa peňazí. My za to máme nejaké plnenie, ktoré je trošku, že môžeme dať svojim zamestnancom, že môžu si zahrať šport, zároveň tu podporíme nějaký akože tenis. Potom súčasťou toho plnenia bolo, že, že si, že máš nějaké domáce turné, tak jeden turné sa volá tak, druhý turné sa tak, tretí turnaj sa bude tak, že chodíte ti detská v tričkách nejakých na tie turné von. Tak, si tak mi povedz, že do jakých miest chodíš, jaké jsou to velké mesta, ako často chodíš, koľko tých je. A tak dáme logo a povieme, že tuto vidí toľko to, tolik to ľudí a zase to nejak akože najevaluješ, vymyslenou konštantou, ja tomu hovorím, že krutého konštanta, to je vymysel. <laughs> akože, lebo, ale krutého konštanta majú aj v telke, aj v rádiu, aj v online. Všetci mají kruté konštanta. I, Farbové forbové kluby je krutého <laughs> na, na reálnou návštěvnost. <laughs> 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 takže, takže, je to krutá konštanta. A čiže, čiže toto je nějaká rada, že za, naozaj, že je to, obyčejné věci, prostě veci, prostě mať nejakú prezentáciu, ukázať, že ukázať, že ako ten klub vyzeral, sme začali robiť, ako vyzerá teraz, čo už sme tam, keby neče... čo už sme tam opravili, čo už, do, čo už sme do toho dali, kde jsme tie peniaze zohnali, ako se nám posunuli naši hráči, aké majú výsledky, tak hlavně hlavne to, ten sponzor keby uverí, a keď mu ešte ukážem, že, že ho nějak už zviditeľním, tak samozrejme, že podnikateľa sú ego že oni prostě vlastně chcú byť vidieť trošku aj za ty svoje peniaze, že, že nelen, že vybudovali firmu a že majú, ale veľa z nich je takých, že tak chcú dať, veľa ľudí chápe energie, že, že chce vrátiť a keď to je vrátené tak, že ešte je, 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 trošku z toho nějaký fame, alebo že, že, to dává zmysel, že podporujeme niečo zdravé a dobré, tak já ja v tom nevidím problém, že možno teraz je trošku kríza, že přišla nějaká vojna a tieto veci, ale že my sme mali tu blahobyt 10 rokov a tie firmy prostě majú peniaze, ak akýkoľvek podnikateľ, už len nějaký obyčajný živnostník, strechár nějaké dedine, tak je tam prostě viedať prostě pár 100 eur a ten dedinský futbal vie proste fungovať naozaj dobre, čiže toto je recept pre všetky kluby a akékoľvek športy, že spraviť si z toho za dvě hodiny, v tom trošku produkt. Já bych dodal, že se nemají bát, podle mě, přijít za někým, kdo jim s ním poradí, protože já jsem teď několikrát absolvoval schůzky, ve kterých mi vlastně docházelo, že ty věci, co ti přijdou očividný, jako ty jako na první dobrou, přesně, že si sedne na sabateklu a za hodinu a půl jako vyprázká prezentaci, že to ne prostě všem přijde, přijde vlastně samozřejmě a není, jako ty věci nejsou tak těžké, je to potom o té exekuci, je to potom, že to musíš jako udělat, reálně jako vymyslet tu věc, co budeš dělat a dát jim to zadání, jako není prostě uh, fyzika. No. Palo, Palo vlastně říká, že to, co, nebo když jsme se bavili, říkal, že to, co dělám, vlastně jako je jako jednoduchá, jako easy základní věc, jako že to není žádná jaderná fyzika. A já, já Palo s dovolením další věc, da, da, další tvůj výrok, který si myslím je… Uh, – Jdeme konfrontovat s tím výrokem prokládat tvou kariéru. <laughs> – uh, Zní jako jedno, jednoznačně, jako asi jako všichni by neměli pro mě pochopit, ale potom v reálu, a tady si myslím, že se to týká i větší organizací, to úplně tolik nefunguje. A to, že sport je content creator, tak jestli, jestli můžeš tohle rozvést. Ty jsi naznačoval, že vlastně vnímáš jako zápas, jako ten event, tady potřebuješ to udělat hezký těm lidem, Hle, ale, ale, je, ale, vlastně je to jenom jeden den a pak mm. máš další šest dní v týdnu, kdy potřebuješ z toho čerpat a Jasné. doručovat jim další da, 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 zážitek nebo další interakce s tím brandem. Jasné. Uh, já mám k této téme strašně mal takových jakože vtipných uh, průpovídek. Ty máme rádi, tak jsem s ním. A, a někdy je preháněna, dost při že samozřejmě, že, že já to vnímám trochu jak, trochu ako, že ano, pardon, já jsem záhorák. Uh, to nám, pozor, to nám naše slovenská komunita, která je velmi silná, nám to napíše. Je, že může, my, tam, my tam dáme, opatrním, opatrním. My tam dáme Dobre. české i slovenské titulky. Čiže, čiže já to, to za prvé, že teda z toho reklamného biznisu a tam je běžná věc, že keď se jde robí reklama, tak se robí nějaká produkce. Je to nějaký produkční den, kde je prostě strašně veľa lidí nakastovaných a já, strašně veľa režisérov a nevím koho. A to stojí povedzme nějakých 100 000 euro, 200 000 €, 300 000 €. A tie veľké značky, oni už prostě vedia, že keď si toto nechou vyprodukovať, takže musia minimálně, povedzme, krát 3 investovat do distribúcie a do, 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 do médií. No a teraz si zober, že koľko stojí český hokej. Koľko investuje do distribúcie? Koľko stojí prostě akýkoľvek movement, ktorý my robíme a koľko investuje do distribúcie. Čiže to je taká prvá vec, že že uh, toto sa keby nerobí a a samozrejme chápem, že to je trošku masový šport a, a, a nejak to spraví aj sám, sami, sami nejakí novinári a takéto veci. Ale, ale nemusí, to byť, nemusí tomu byť vždycky tak a samozrejme my si ten výtlak akože vieme nejakým spôsobom dodať aj zaplatiť. Ono to bolo aj na, tej, na konferencii, ja sa, ja strašne teraz rád tu prihrajem tu polievočku tomu Sport Life, ale vlastne aj ten Lenard Verneke, ja sa volal, že uh -huh. on prostě povedal, že oni majú jakože, sobotu v Bundesliga akože futbalovú, že Samozrejme, že príde im 10 tisíc ľudí na futbal, oni tam predajú nejaké pivo, ale vo finále to je len nejaké malé percento celého toho príjmu. A oni majú za tým umelú inteligenciu, ktorá zrazu prostě postrihá celý, ten futbal do highlightov. Tá umělá inteligencia vyhodnotí asi hráči, takých celových skupín sú, sú v tých highlightoch a oni už od pondelka rolují reklamy do celého světa a to jim jakoby vytvára už o, moc, moc príjmy než akože samotná produkcia. Čiže vlastne nímeme produkciu reklamnou, ako vlastne zápas v sobotu v Bundesliga. No a teraz vlastne, preto som hovoril, že mám více akože nejakých takých porovnaní s, s týmto, tak je napríklad o tom, že mne fanúšikovia v Senici hovoria, že oni chcú postúpiť do prvej ligy. <laughs> Logicky, že všetci by chceli postupovat stále, akože já ja by som sa postúpil, len zatiaľ mi to prostě nedává zmysel. A poviem prečo, lebo Jakože je jedno, že prvá liga má tu produkci 20krát a my máme prostě 10krát, mě ta produkcia 10krát stojí iba 100 tisíc a ta produkce 20krát by má stála 400 tisíc, což o 300 tisíc viacej. Ten zásah by som mal asi akože stále nějakých tých 200-300 tisíc lidí, za další za ten, ten drahší produkt za 400 tisíc, on je vlastně v středu a pátek, a ta mojí celová skupina je vlastně v autobuse z, z fabriky Ina z Oskalice a, fabriky Volkswagen z Bratislavy a mne tým pádom nedává nedáva zmysel ani celý ten prvoligový produkt a tak. Čiže aj teraz dokonce vypadlo Brezno z prvej ligy do druhé ligy a my, jsme my sme sa s Neterou bavili s Adriánom, že by sme spravili nejakú kampaň, že by pogratulovali Breznu, že, postupil, <laughs> hradá, že, postup, to, že, že postupili do druhé ligy. Ano, že, čiže, ale to už jsou také, že trošku také polohejty do, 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 toho hokeja, alebo nedává mi zmysel, že prečo, však asi v Čechách viete, prečo prvá liga hokejová sa hrá stredy a soboty a nehrá sa útorky a pondělky, Že akože no to asi něco má do seba a ten šport by se v prvom rade mal robiť pre ľudí. A si, tým si, padom... dá, si daleko. první no. liga hraje ve středy a soboty, protože ty ostatní dnes hrajú extra liga. <laughs> akože dobrá, ale zase aj u nás hrá, u sa teda extra liga nehrá sobotu. Hmm. u nás sa hrá extra liga piatok a útorok. Čiže tam jediné, co si oni vymenili, že extra liga útorok a první liga stredu, ale ten piatok si nechali spoločný. Hmm. A tu sobotu, jakoby by nechcú, kvůli tomu, že hovorí o tom, že tedy je juniorský hokej a nech sa juniory potom nechají možnosti hrát v 5 první ligu, ale já ja jsem ještě neviděl case, že by nějaký junior, který přes prvú ligu vyrastal, išel do NHL, ale jakože robíme to, lebo prostě si tu hovoríme o něčem takom, že tak nech prostě vychováváme mladých a dáváme jim příležitosti. Čiže, čiže ano, že uh, content creator, že viacej mě zaujíma ten content creator, který je schopný vyprodukovat naozaj velkého ohňostroj i za ty 10 hracích dní, a, lebo na konci dňa tých ľudí tu celou cieľovku, z těch tisíc iba pár ich zaujíma, ten konkrétní zápas. Veľa ľudí zaujíma to, že si to sledují na sociálnych sítích, Vedia, že někde se je nějaký klub, který se stará o zábavu, který se stará o mládež, který nějakým způsobem vychováva deti. Vidíš. tak, tak tomu. ty si prostě budeš jako hokejového klubového influencera a je ti jedno. tak. Je Presně ti tak. vlastně jedno, jestli Presně postoupíte nebo nepostoupíte. Tak, a v momentě, lebo... až to vyhrajete, tak řekneš, jde tam. děkuju, půjdeš tam, jo? Ne, jakože tam, tam jde o to, že já, já tam, jakože jasně, že tam půjdem, lebo bude muset. Nemusíš. Ale, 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 ale dobré, ale ty lidi ma zabijou. Hm? Čiže, jakože... Můžeš to takhle hezky vysvětlit. Čiže, můj, můj cíle... odkaz na podcast a řekneš, hele... Ale jsme influenceri, <laughs> <laughs> Ano, ale pozor, my že, tu nejsme, aby jsme pozor, hali, Já teď musím to napravit, že napravu měru, že že my jsme minulý rok skončili, že jsme vypadli v čtvrtfinále. Schválně. Teraz by som, teraz by chtěl samozřejmě že vypadnou semifinále. A ideálně přišť potom další do finále, roky, no, no, že, že, že akože, není to úplně pravda, aby mě nebrali doslovně, ale prostě já, já potřebujem stále keby se nějak posouvat. bez hmm. debaty. Hmm. Potřebujem posouvat ten produkt a jedna čas, jako jedna čas toho posouvání toho produktu je nechci říkat, že bohužel, ale je i jakoby to Sportu že ta ta sport, sportová část. A my my teraz, jsme porobili kopec vecí, snažíme sa mít více seriálov, začneme prostě robiť platinú reklamu a chceme, ja nevím, toto a toto, a toto, že membership a neviem čo. A, ale zároveň ti ľudia budú prostě chceť aj, aj postupiť do vyššej ligy, i keď ja sa jim snažím vysvetliť, že proč chceš postupiť do prvej ligy? Že ty chodíš teraz sobotu na hokej, bavíš sa tu prostě, môžeš si vypiť, nebo nedelu jen do práce. Prečo chceš postupiť, keď potom v útorok v stredu si vlastně v autobuse vo Volkswagene ideš prostě do práce? Potom, to, potom už ten hokej neu, neuvidíš. A ještě, čo mi tam jakoby hlavne chýba, že jeden z tých mojich uh, pilierov toho produktu je to, že je lokálny. A my tu mládež, prostě bohužel nemáme toľko hráčov, aby sme v prvej lige vedeli mať tých ceničanov aspoň povedzme, že se, 6, 7, 8. Takže to, mi, to má tam ještě trošku brzdí. Ak trochu dobehneme tieto veci, tak potom v zásade nemám problémy z do tej prvej ligy, ale zase tam budeme prostě bojovať, budem plakať, vyplakávať, že chcem, aby sme hrali sobotu a stredu, alebo niečo také. Čili první udělat fuzi tady s tím mládežnickým hokejem, vytvořit silný klub, který bude generovat hráče a pak s něma zautočit na první a na extra ligu. Tak. Palo, ty jsi zmiňoval, že, myslím, jako pěknou analogii s tím jako klasickým reklamním biznesem nějaká produkce, pak mediální rozpočet. Jaký mají mediální rozpočet dneska, nebo jaká má mediální rozpočet dukla a za co to vlastně utrácíš? Uh -huh. uh, já jsem toto začal. Teda minulý rok, ale já musím přiznat, že my jsme neminuli na platinu reklamovní korun. A presne to vychádza z toho, že já ja musím rásť nějakou rýchlosťou a my jsme ten raz mali dobrý, mali jsme ho organicky. A... A jak jsem to potom doručil, to co si byl ten v tom umhoru? Uh, doručil, my jsme mali v podstatě, já ja nevím, že 6-7 milionů prostě organický zásah a tak dále. už okay. samozřejmě, že mohlo by to byť aj väčšie, ale jako, nikdo má nečalinžoval. Okay. A, a teraz už mám těch už kľúčových sponzorov, nemám 10, mám ich 14. Uh -huh. A už viem, že tých mojich 10 produkčných dní mi nebude úplně stačit na to, aby som to doručil. či už budem muset použít ten, ten mediální rozpočet. Um, bude to 5000 eur. 5000 eur cca u nás znamená povedzme nejakých 5-6 miliónov zobrazení. což keby na nějaký 300 tisícový na 300 lokalitu může znamenat to, že že album z hokeja, který hovorí o tom, že je super hokej, že jsme vyhrali, že tam je super nálada, že tam je občerstvení, že tam baví rodiny s dětmi, že, že to tam je slušné, tak uvidí celý region dvakrát každý hokej, dajme tomu. Čiže já ja tím pádem každému sponzorovi, že to, že no už jsem spomínal, že vlastně každý kus obsahu sa snažíme přes nějaký partnerbox přidat prostě sponzorovi, snažíme se dát nějakou spojku s jeho biznisom, aby jsme jakoby nějak povedali fanoušikům, že tato firma s tímto logom robí i tento typ biznisu, což je pro nás dôležité tak aby jakože to malo aj nejaký výtlak. Čiže my, my sme sezónu mali povedzme nějakých 5 milionů uh, impresí, dáme tomu. Nepočítam ďalšie, čo máme okolo toho nějaké grupy, fanpage rôzne, meské a lokálnu televíziu. Počítám počítam naozaj, že iba naše, tie naše vlastné social media. Čili a ty ještě vlastníš senica, senica Plus? Ano, to je taká moja hráčka, to bylo tiež v roku... Jak, keď jsem robil ten hokej 2010-2011, tak skončila sezóna a já jsem zjistil, že se nudím tak jsem si prostě založil, založil stránku. No tak. ale to jsem se zase, len tam jsem se hrál, že jsem založil stránku, tam jsem si dal Google Analytics, Google, tak na to A, manager, a, a, a bandluje, bandluješ to těm partnerům a říkáš? Pojďte dostanete reklamu. A, prosím, a akože bez debaty, že hovorím to, ale že, len, len hovorím o tom, že máme podporu těchto médií, okay. ale nějak aktivně není. Ale to je zase další robota, že potom to musíš, tam distribuovat, jakože akože děláme yeah. na Senica plus, mám takou, byl robot, takou súťaž, že žihadielko, také dětské tak z z jedných jsme se toho netchytili. Na, na, ty soutěže jsme vlastně získali v podstatě grupu, která má 10 000 jedničanů. Takže i do té grupy si to dám, nebo si to celé pěkně no, je měskej, tak, Takže, tak, takový místní mediální a sportovní magnát. Ano, mandat. ano, přesně tak. Místní, mediální, Ale já, já bych se uh, možná vrátil eh, k tomu mediálnímu rozpočtu, který si říkal, že, že ty to máš namyšlený na, na 5 000 euro, to je kolik? 110, 120 mm -hmm. 000 korun? Ne? Mm. -hmm. Že větší než marketingový rozpočty jako spousty klubů. Jo. mediální rozpočet, já, já to znovu potrhnu, větší než jako marketingový rozpočty klubů, které mm. často jsou definovány jako jako nulový. Mm. Já ja, ti ja, klidně povím, že mě v životě netrafila, netrafil post na Facebooku, kde bych viděl, že je a bylo bol, by to jakoby nějaký Pardu. hokejový klub. Mm. Jedinýkrát, co mi to stalo, když jsem to já nasadil přes slova Bratislava. A omylem jsi nevyřadil svoji pinu. Ano, například takže A to bylo vlastně na lísky před vlastně nebylo to nic jiného, ale aby si koupili lísky na hokej. Ale tím netvrdím, že to někdo nerobí, lebo, no. lebo samozřejmě, že někde v Poprade to můžou robit za pár euro, a ne, cíle? Na, na mě necíle. Mm -hmm. Ale jakože čudoval bych se. A to jenom ad, pro kontext, uh, rozpočet teda druholigového klubu jako celý rozpočet je dneska kolik uh, To, co já potřebuji je cca 100 000 euro. Okay. Ale je to uh, tím, že máme vlastne štadión za za sumu, lebo vlastne mesto vytvára podmienky pre šport. Vlastně. A přes mesku SROčku nám ná prenajíma za pár sto euro kabínu a 3 hodiny ladu plus zápas. Skry. Čiže vlastne mi, to máme komerčně kupovat ako prenájom ľadovej plochy plus prenájom komerčních priestorov, čo je vlastne kabína, tak by nás to mohlo stát, povedzme od 15 do 35 tisíc záleží, ako by si dohodli nějakou takou dohodu, dohodu. Ak by někdo prostě chcel toto rozprovať, že jakože do nám, samozřejmě ale to město musí riešiť celou prevádzku, že ono by asi kvůli trom hodinám nám to nepredalo. že je dôležité, aby tam ta mládež bola, aby to bolo vyťažené. A ta celá prevádzka tím, že dáme nějakou starou technologii, a neím to úplně jako zrekonstruované celé, tak může stát při dnešních cenách energií možno 300 400 tisíc euro, není už není žádná sranda. Keby že sme urobili hokej, tento tuto důklu, minulý rok, tak předpokládám, že by byl štadion zavřený. 100 tisíc euro, kolik teda z toho je marketing? Celé ty príjmy jsou, přiznám se, že 69 tisíc euro komerčních penězí jsem zohnal minulý rok, a tuto sezónu už je to 112. Čiže Asi, Jestli znáš pár se revoltu, je to double. No, ale jakože jo, o to, že my samozřejmě, že ty peníze jsou všetky v klube, a my... Uh, kolik vracíš do marketingu? No, no budúci rok vrátím tých 5000. Minulý rok jsem so nemusel vrátiť nič. 5000. Uh -huh. A samozrejme, že minulý rok robili netere, my robia content, social media. A druhá neter, ktorá robí social media, robí i fyzioterapiu. Děvčata to robia samozrejme zadarmo. Ano, neviem, či jsem jim zaplatil nějakou 300 euro faktúru, akože raz za rok. Čiže to je, tam je veľa ľudí, ktorí to robia zadarmo. A ono... prostě té energie musí trošku sedieť, že neskorej, že my prostě musíme niečo dať že tam pojde nějaká investícia. A ďalšia vec je tá, že uh, já ja sa tá sa tebe že ty si hovoril niečo o víziách, že máme tu prostě strašně malé vízie, a toto to prostě na strašně štve. Že já se na to pozerám tak, že napríklad Miro Lažo mal také že HDC, takéto výcvikové vý, vý, centrum v Bratislave, a ja už to vidím takto, že já som prostě chcela, aby on zinošte nejaká miestnosť, kde prostě budú na tom trenažéri děti deti učit se hrať hokej, budú ich budú ich sledovať kamery. Budu tam nejaký, bude tam nějaký lékař za týždňa, který jim zobere krev a poví, či má utrénovat, nemá utrénovat. Mediálně, že OK, magnát, fincký, Takže, čiže... je magnát. Takže na cestě. No, ale, ale hovorím, že to, když tě, něco baví, hmm. tak už se prostě pozráš trochu dále. Yeah? Ale zatím mi, akože, zatiaľ mi v tom městě, jakože nesekundují. Hmm. já mám problém s tím, že, že, dobře, trošku to zlepšuje, že naozaj, že teď máme opravenou strojovnu, že se strašně za to děkuji, máme prostě novou střechu. Já ja vím, že nemůžeme prostě po prvním roku nějak ale já už to vidím takto že nám kdyby se podarilo prostě za tři sezóny někde jakože vůvodovka zarobit prostě 60 tisíc, tak to není, že já si koupím auto, to se prostě investuje do toho sportu a tím pádem by z toho mohlo být jakoby o moc lepší klub, zase vízia. ten lad může být celý rok, v létě tam môžu chodit prostě hráči na, HL, na výcvikové tábory, máme tam zimní stadion, to je futbalový stadion, tenisové kurty, kúpalisko, okamžitě začíná cyklotrasa, která vede na Kuromskou priehradu, koleskové a ubytovací ubytovacie priestory. Tam jsou akože obrovské možnosti v senici, len raj raj pro život. Tak, len je to len je to, vieš, malé město a já jsem velmi som veľmi dobrý kamarád současného primátora. E, robil som předvolbnou kampaň primátorovi, samozřejmě někomu se to možná nepáči. Takže je, Čiže... politický šíber. <laughs> Dala <laughs> já to je, to, je to třeba, je to třeba. Ale, jako ale... někdy mi to štve, že to vlastně, že ten sport, já bych prostě, to by mělo spájat nějak a by se všichni na to vykašlat prostě při tom sportě, ale někdy se to neúplně děje. No. no a je, počkej, takže co, takže 100 000 euro rozpočet, všechno tu srandu a zdablovali jste komerční příjmy s nulovým marketingovým rozpočtem loni, v mm -hmm. to ně. Mm -hmm. přes, přes, obchod. a nějaké jako vlastní zkušenosti a, mm -hmm. a vlastní skills. Letos dáš 5000 euro historicky poprvé a a bude mít prostě marketingový mm -hmm. rozpočet. Mm -hmm. Máme tam trochu ještě, že máme dvou trenerov trochu no, lepší platených například. Tam, tam a já mířím. Trošku a máme čtyři... lepší ráčov, trošku tam bude nějaký náraz v tom rozpočtě. Vy čtyři jste nějak placený, nebo vedle toho furt jedete na svoje a, a... a povím zase pravdu, že na konci roka jsme si dali tisíce euro každý jeden. s tím, že některý nechceli, ale povedali, já jsem ja povedal že musíme si to prostě tobrat lebo aby zase len prostě to je principiálna věc že nechsadí energia že to bylo o tom že Joky zober Barboru na, na víkend do Prahy Akože len prostě nechsadí trochu energia že venovali jsme tomu víkendy časy stálo to prostě různé. Hmm. jako že nás to veľa, ne nejen finančně ale časovo a nějaké jiné dáně tam byly takže toto jsme jakože urobili ale no, naozaj, že vnímam to jako to je, že keby že hovorím o tom že Ako si my vlastně píšeme do nějakých Excelovských tabulí. my 4 se vlastně kontrolujeme, aby to prostě do centru všechno sedělo. To hmm. je jakože naozaj, že jsem akože na to, že jak fungujeme, jak, jak čtyři parteri… – Tak vlastně ty si nepropláciš benzín a tak aj, No, přesně. Přesně tak. Že teraz jsem řešil šoutovky, šoutovka má stojí na nákupe 12 eur, 6 euro má stojí 3D výšivka a bez DPH, a z DPH to za 25 euro, čiže profit je vlastně 2 eura na šoltovke <laughs> a já idem do Skalice autom a naspäť. ale, ale jsi no to projezdil? – No vlastně neprojezdil, to jsou moje, čiže klub zarobí 2 eur. ale já jsem jakože v mínuse. Ale, ale akože to je jedno, to je jen o tom, že, že máš to rád, zatiaľ se ta energia z toho vrací že máš to dobrý pocit, že prostě lidé ťa v a strašně to cení, to je jakože v pohodě, ale vieš, jsme, jsme na Slovensku nebo v Čechách, já prostě čekám, že do roka, do dvoch tam prostě bude něco také, že jak jsem prostě stál bohatou, no. ale to je to o tom, že lidé tomu nechápou a nevědí a Palo, prosím tě, co další zdroje příjmu? co třeba ticketing, jak to máte nastavený teď? Uh, to je jakože jasné, že, uh, že my, nemáme tick, my nemáme turnikety, Čiže minulý rok jsme predávali lískyněk, samozřejmě, že já jsem pozeral na tribúnu a povedal jsem, že. Krutá konštanta. No, cca. <laughs> A, čiže, ale akože CC to sedí, ale to je o tom, že my zobereme 30 30 lískou, Smero 30 lískou, Centrum na 30 lískou, Máhle. Že tým partnerom jsme to prvý rok prostě dávali, že naozaj, že jsme to prostě rozdávali ty lísky skoro. Mládežníci dostali lísky a tak ďalej. Teraz, a razem teraz, si sedmý najinavčivnější klub na Slovensku. Tak. Akože bolo to toho za ale akože naozaj, že tých tých 1700 2000 lískou prostě predaj aj tak, no. S tým, že tam 200 rozdáš. Bola to nějaká speciální taktika na, na úvod, a abyste vrátili seničany se na, na zimák. Uh, Není to nějaká dlouhodobá to, strategie? To išlo o to, hlavně, no, v první išlo o to, že tím, že sponzory išli do toho, mm -hmm. pokoroně do projektu, který byl na papiery, tak my jsme jakoby v tom plnění, při tých dohodách, při tých záverečných jakože nějakých uh, smloutolkoch povedali, že? Já že jasné, budete před zaměstnancem, že to prostě v tom momente jako nemáš nějaké vyjednávace právo na to, že aby si teda jakože řešil to, že čím, 20 lístko dáš alebo 20 nedáš, lebo chceš mať ľudí prostě na tej tribúne. A potom je to aj iné, že tak naozaj, že ty firmy, které chodili a ktoré ty lísky pýtali, tak mali potom dobrú spätnú väzbu v těch firmách a ty majitelé potom potom roku sa s tebou úplně jinak bavia. Teraz, teraz chceme rozbehnout ten membership a cez to memberio, tak ako to má ta žilina, akurát to chceme postaviť trochu jinak. No, no, už, to, to už, to, zajímavý, to. už to teraz máme celé nastavené, ale já ja to nevnímám, že budem ponúkať za ten membership nějaký exkluzivní content, ale je to jednoducho jen vůdovka permanentka. To znamená, že ten člověk tam ušetří prostě pár euro a možno ani ne tak veľa eur, by možno mohl, ale skoro je to vnímán tak, že halo, lidé, toto je možnost pro vás, jako nás môžete můžete jakože, podporiť, lebo vo finále to bude nějakých 4,2 euro. Jako keby... Permence na sezónu. Ano, na celou sezónu. A mimo, mimo, mimo playoff. to za 3 eura, 3 eura je prípravný zápas a 4 eura je materský zápas. Mm -hmm. a a vlastně je to o euro nárast od minulého roka a s tím, že mám teraz dohodnutých dvou chalanov nových, kteří budou ako keby event manažery a chceme dělat více nějakého předzápasového obsahu, předzápasových aktivit, nějaké pivo a takéto veci a nějaké DJ možno a nějaké přestavkové aktivity kvůli tomu, že panou chceme zvýšit ten entertainment na tom štadioně. To jsem se chtěl zeptat, protože ty jsi mluvil o tom, jakože, že ten zápas, ta produkce je ta rozbuška jako pro tu další komunikaci. Co teda, Jak vypadá zápas, teď, když někoho pošleme se k vám je podívat, co tam zažije. Co je, co je ta Fan experience? Akože, no vidíš, že v podstatě nic. Je to je to jen je to že musel by si cítit. To, Máš růst, musel by si cítit, jak by tu, ten vibe na tom stadioně měl strašně dobrý fanklub. Ten, aha, ten fanklub. Aha. A to je spontánní nebo? To? Má, to, tomu... má to svou historiu. Uh -huh. to, to gro toho fanklubu má svou historii. Samozřejmě, mám tam jedno, mám tam teda Šéfa fanklubu, který je se volá Jožko Belan, je to jaký senický barber a taký jakože velmi exponovaný člověk, který prostě je psychopat. A, ale na, na to prostě potřebuješ někoho, kdo je trochu jiný. A on, on to jakože tak rozhodnil, oni jakoby až nějaké chore a takéto věci. A, a, ale co tím chci je to, že že je rozdíl, když ten fanklub prostě jen nějak bubnuje a, a je rozdíl, když vyloženie má nějaké chorály, má nějaké různé druhy tých. těch, těch jak to, tých nejakých hlášok alebo tých headlineů, alebo vlastně oni tam akože vyhukujú, alebo dokonca oni spievajú také tie, uh, jak se to volá, vysoký jalovec a macejko, mm. macejko, mm. akože je to, ta nálada je úplně jiná. Potom popri, popri, tom, pri tom prerušení samozrejme nejakú hudbu, aj to má jak svoju, to, dokonce dokonca ja som DJ, že by ste vedeli, <laughs> že já mám vlastně na tribúnu Jack do, do notebooku hodiny. A ešte raz mi zavolal slza. <laughs> Platíš osu. Vystrihnite, prosím nás. No, dobre. <laughs> no a a i to má svou dramaturgiu, že vlastně my máme takovou tu zorbu na začiatku, to e IH v zvučku, vlastně, kdy jdu a, a keď idú a, kdy je prvé buly v útočné třetině, tak máme bývalé rakiu, když je obrané tretině, tak máme trošku jinou hudbu. Že, takže strašně sa je z tohoto dramaturgiou okolo, okolo, toho hokeja. Čiže a ty prostě... tam nechodíš a ne, ne nehladíš po ramenu partnery, ale prostě pouštíš hudbu ještě, No, no ale ako to potom si s partnermi, je tak. Totálne nadšenec. Zás, senica je z Prahy 3 hodiny 30 minut. 315 km. Je to skorej. A skoro skorej si pídeš. myslím, že bychom měli první výjezd uspořádat. Sport do Senice. Je to kousek od Hronína. <laughs> no, čiže, čiže jedna věc je, že bylo po Koroně, skončil tam fotbal, který byl ligový. si tam byl strašně dobrý volejbal, oni hrali dokonce nějakou Final Four turnaj, na tam byla velmi dobrá, když si jako senica je naozaj, že výstavná skříňka komunistického režimu, všechno tam zbúrali prostě po převratě nějak ale šport tam bol lidský, naozaj že na vysoké úrovni. A teraz zrazu to tam niečo stalo a celé to keby padlo a my jsme tam zrazu sa nějak ukázali a tí ľudia sú strašne vďační. Čiže, ale akože aj tak jsem vedel, že tých 1000, 1200, 1500 přijde, ale ako nikto nečakal, že to bude 2500. Tam chodili ľudia, ktorí už bežne na ten hokej nechodia alebo nechodili a ten feedback je ten, že chodili naozaj že za zábavou, že nechodili na supera. A ďalšia vec je tá, že my sme robili TikTok, a chodili nám ľudia od 11 do 16, že mladé baby pomalované, které jsou akože hotové z hokejistou a mamičky mi píšu, že, že, ďakuje, že ďakujú, že sme vlastne im umožnili tým dětkám zažít to, čo oni kedy si zažívali, že ty partie mladé, jak by sme na ten štadión a že oni se teraz rodičia striedajú, aby ich po tom hokeji, keby chodili vyzdihovať a brali ich domov. Lebo to nie sú ľudia, ktorí ešte jakože, tak nějak legálne chodia po vonku, že to je fakt, že 12, 13, 14, že to jsou takí nějaký tí Semí, že už jsou prostě v partiách pomaličky, ale ještě o té 9. jak by být doma. Takže. Ten, ten prostor pro je ještě pořád obrovský. Přesně Pre, tak. v situaci, kde si na part time převzal OKV klub, mm -hmm. děláš tam DJ, ty vole, všechno ostatní a vybereš 113 tisíc euro ročně na partnerských penězích. No ano, tento rok. Představ si, co se stane, až se tomu začneš věnovat naplno. Díky moc, že jste doposlouchali tuhle volnou část dnešního dílu až sem. Pokud vás zajímá, za kolik je Palo schopný prodávat partnerství v klubu, jako je Senica, nebo jak z hráčů dělá influencery a učí je reagovat na kameru, nebo jaké je stav sportovního marketingu na Slovensku, tak zaměřte na herohero.co My moc děkujeme za podporu a slyšíme se, vidíme se zase další týden.